Katolická církev a biskupové, kteří začínají prostě různě hradit lidem do života a tu velký páni, ty tam pili to pivo a byli chytrý, protože měli všechno uprdele, protože prostě z těch nájmů měli spoustu peněz. Biskupové, kardinálové, ty mají opravdu linku k Bohu. Kristus, vole, umřel tři dny, byl mrtvý, pak vstal z mrtvých. Tak já ho hned pošlu do prdele. Tady neexistuje přítomnost. My vlastně žijeme v minulosti v celý té Praze. A zůstali jsme tam i mentálně. Za to že Pavel Bem, ten půjde za to do pekla. No půjde za to do pekla, protože on zradil, zradil krásu a zradil i to, čemu prostě věřil kvůli moci. league který to do smrti budu vyčítat. Vždycky to blokují. Pokud to je to nějaká kráva, co jenom něco vykládá, prostě chce být důležitá, tak to mi vadí. Ten další, která za to může, taky za to přijde do pekla. Jakub Horák, spisovatel, reklamní kreativec, politický stratek a zakladatel recesistického hnutí Nevím, podílel se na úspěšné kampaní Pirátů, díky které se dostali do parlamentu a pro policii České republiky navrhl slogan Pomáhat a chránit. Jakubé, v čem se politický marketing liší od toho klasického marketingu, když děláš, nevím, reklamu na, na nějaký produkt? tom, že tam hrajou velkou roli lidi. Když děláš reklamu na Nike, tak uh, tam máš boty. Tak to můžeš vyprávět nějaký příběh a ten příběh je limitovaný tím, jak ta značka vznikla. Ale ty boty ti nikdy do toho nebudou kecat. Když děláš politický marketing, tak tam jsou lidi, kteří jsou neustále online viditelní, co dělají, a tudíž, tudíž ty musíš počítat i s těma lidma, protože lidi nejsou boty. Jo, takže to je nevýhoda, ten lidský faktor. To je nevýhoda pro toho, kdo by chtěl snadno odbít svoji práci, napsat nějakou mediální strategii a prostě mít to za sebou. Na druhou stranu je to ohromná výhoda, protože tam potkáš lidi, kteří jsou zajímaví. Já jsem politický marketing začal dělat z tohohle důvodu, protože je fascinující mít vhled do toho, jak ta politika funguje, kdo je s kým a kdo je proti komu a proč, a kdo prosazuje tohle a tohle a tak dál. Čili mě to velice zajímalo z hlediska toho, jak je uspořádaný ten svět lidí. Dokáže uh, dobrá politická kampaň změnit můj názor? Minimálně dokáže k tobě dostat informaci, o kterých nevíš, což je v té politice asi nejdůležitější. Změnit tvůj názor na někoho, kde ten názor už je pevnej, tak vyžaduje daleko větší práci samozřejmě, ale dokáže. Nejen politická kampaň, ale i média, to je takový klaster. Celý jsou to informace, co se k tobě dostávají, tak součástí toho klastru jsou média, pak je nějaká, kde jsou i relativně nezávislí lidi, co říkají, co si myslí, pak jsou názory tvých blízkých a potom jsou, pak, je, pak je politická kampaň, v tom smyslu, jak to vnímáme, to znamená třeba billboardy televizní, televizní klipy a tak podobně. Nedávno, nebo už to není nedávno, uh, referendum ohledně Brexitu mohl by dopadnout jinak, kdyby se ty kampaně dělaly jinak na obou stranách? Určitě mohlo, ale referendum o Brexitu, kterýmu se vyčítá, že bylo zmanipulovaný, protože součástí kampaně pro odchod, tak byla nějaká informace, že tam odchází strašně moc peněz a ty by mohly jít do zdravotnického systému a to se později ukázalo, že nebyla pravda a tak dál. Ale ve skutečnosti to bylo referendum o nezávislosti. Já si dokážu představit, já jsem teď byl, teď jsem byl v Hongkongu a, a, a v Katmandu a tam jsem sledoval uh, CNN International a, a viděl jsem zpravodajství z celého světa, kde všichni ty lidi mluvili anglicky zcela plynule. Tam, tam byly nějaký nepokoje v Hongkongu, tam mluvil někdo anglicky, pak tam bylo něco z Indie, mluvil někdo anglicky z Ameriky, všude mluvili anglicky. A já si dokážu představit, že v tom angličanovi zůstává to reziduum to vědomí té britské existence, té britské říše jako prostě celosvětového fenoménu. A když vlastně se po nich chce, aby oni byli součástí nějakého soustátí, za který mluví v Německu Merklová nebo nějaká francouzská, prostě, nebo teď je tam ta nová šéfka Evropské komise, to je šéfka Bundesféru, které je naprosto katastrofálních prostě conditions. No tak nějaký Brit prostě si říká, tak jako než tohle, tak radši budeme prostě samostatní. Čili já si myslím, že to byl výsledek toho nějakého tlaku Evropské unie na nějakou unifikaci a združování a jsou některé osobnosti, a znáš to je jako v lidským kolektivu, který se prostě nějaký unifikaci prostě nechtějí podrobit. A personifikovaně jsou to ty Britové, kteří prostě se tomu nechtěli podrobit, protože toho na ně bylo moc. Takže ten výsledek referenda se nelze opět domnívat, že to je nějaký výstav, že nějaký mediální mágové tam něco prostě někomu nakecali a ty dobrý lidi, kteří měli volit pro EU, taky tak jak zblbli, že volili. Ne, to je vyjádření atmosféry a feelingu, které je v tom národě teď. Já jsem nedávno viděla film o Cambridge Analytica. Myslíš si, že ta kauza opravdu se hrála nějakou zásadní roli, nebo ani moc ne, je to přitažený za vlasy? Myslím, že tam se hrálo velkou roli, protože ten systém, systém analýzy cílových skupin a dopravování určitých názorů k ním, tak je dneska na Facebooku vysoce funkční. Já jsem to sám zažil na vlastní kůži. Já jsem nejdřív dělal Piráty, pak jsem dělal Topku a potom jsem pomáhal radou v nějakých volbách svobodným a zjistil jsem, že podle toho, s jakýma lidma se na komuniku, tak mi to tam hází nějaký obsahy na tom Facebooku, a kdybych já byl uh, nesoudnej, nesoudný, tak normálně už jsem začal sdílet nějaký defense a, a, nějaký prostě jako proti EU servery, protože mi tam skutečně přijíždělo na závislosti na těch ostatních lidech. Takže pokud někdo, na těch lidech, se kterými se tam stýkám, to znamená, pokud někdo nemá kritické myšlení a nedokáže se podívat na to, co mu tam přistálo a říci, dobře, tak tohle, tady je pravda první odstavec, tohle už, je, tudle je zavádějící, tohle je lež a ten závěr už vychází z tí lži a je to špatně, tak asi podlehneš tomu stádnímu principu, že prostě když nějak jako si to tak všichni okolo tebe jako si říkají, že to je správný, tak tomu uvěříš. Čili ta role Cambridge Analytica a dalších firm, který sledují to, co děláme na sítích a podle toho nám distribuují ten obsah, tak je naprosto klíčová. Jakuba, ty teď připravuješ novou knihu. O čem bude? Co to bude? Jsou mnohé cesty, což byl takový podtitulek série, ve které vycházely spisy Žila Verna. Podivodné cesty. A já jsem jako děcko samozřejmě strašně rád čet, jako všichni normální a správní kluci. A tudíž jsem ten název převzal pro tu knihu. A v té knize budou schrnutý výlety a dobrodružství českých dobrodruhů. Existuje třeba člověk, který napsal píseň Temně hučí Niagara. A to byl člověk, který velice dobrodružně utekl uh, za protektorátu nebo těsně před ním někam doly s falešnýma papírama se usídlil uh, v Peru a napsal tuhle tu píseň. Pak byl jiný člověk, se jmenoval Heřman, Heřman Český. Ten v 17. století sestavil mapy, které se používaly až do 19. století a britská královna mu udělila titul Lord. A takovýchhle českých dobrodruhů bylo dost, a oni jsou pro nás strašně potřební, protože my tady žijeme v té díře po tom a potřebujeme tyhle ty excentriky, které takhle cestují pryč. A do téhle série já jsem si dovolil zařadit náš velkolepý výlet s kouzelníkem Žitem, alias Daniem, Danielem Landou, do Afganistánu, ke kterému jsem se jako vždycky omylem nějakým způsobem připlet a viděl jsem tam neskutečné věci. A tudíž Vlastně celý to bude zakomponovaný do této série těch českých dobrodruhů, kteří dělali excentrické věci. Hmm, a prozrad, co se viděl s Landou v Afganistánu? S Landou to bylo strašně vtipné, protože on mi vykládal, že tam je s každým jedna ruka, že jo, jako tohle, jak já jsem říkal, tak to víš, že jo, samozřejmě. Ale já jsem tam si měl pro smaragdy, protože tam jsou, tam, tam jsou po kolumbijských nejlepší smaragdy na světě. Je to v tom Afganistánu je zhruba od roku 82, je tam válka totální a ani předtím to nebylo žádný klidný území, takže jsem si říkal, jak jsou tam ty smaragdy. Nějaký fotky na jeho Facebooku jsem viděl, že prostě se tam s těma lidma stýká. Tak jsem si říkal, tak od nich koupím smaragdy, můj otec má ohromnou sbírku minerálů, má nějaký muzeum v londýnské ulici Geosvět, tak dáme fotrovi, ten to nějak prodá, nebo to vystaví, nebo bude mít radost ze synka konečně. A, a, takže ve středu jsem se potkal kvůli tomu, že by mi přivezli ty smaragdy v, nějaký restauraci, tam byl takový holohlavý chlapík, říkal, ahoj, já jsem Dan Landa, říkal, ahoj. A, tak jsme se dovolili, že přivezou ty smaragdy a, a pak jsem už teda chtěl jít pryč on říká, v pátek letím do Afganu, letíš s náma? A já jsem samozřejmě chtěl říct, že ne, že jo, jsem viděl z Landou v Afganistánu, ale v nějaký pikov vteřině jsem si uvědomil, že... Smaragdy. No ne smaragdy, smaragdy já už jsem měl domluvený, že budou, jo, ale já jsem si uvědomil, že teď půjdu domů potom tom starém městě do Narodovky přes most a budu si říkat, ty si mohl letět z landou do Afganistánu a neletěl si a prostě budu na to vzpomínat. Tak během té pikov sekundy, zatímco jsem odevřel tu pusu, abych řekl, ne, díky, tak jsem řekl, jo. <laughs> a on je skutečně odvez na velvyslanectví, kde nějaký chudý velvyslanec, prostě nějaký prázdný police, kde ty, ty bohatý velvyslanci tam mají různé ceny, jo, dary, tam neměl nic, mi tam nedal štempel a odletěli jsme do toho Afgánu, a tam si dělají neskutečné věci. Počkej, ještě uh, dotaz. Co jsi si o něm myslel? Volandovi, no tak já jsem o něm napsal několik kritických sloupků, že jo, protože jak jsem z té pražské kavárny, tak jsem byl prostě celý vnímal jako nějakým takovým optikou, že to je, je nácek, protože co si jiného myslet o koncertech, kde mávají lidi vlajkama, že jo, 35-letý maminy tam chodí v maskáčích a prostě, tak jsem si říkal, tak jako k čemu by mi tohle to bylo. A samozřejmě já ještě v 90. devadesátkách, jako v Praze všichni jsem byl anarchista, byl jsem pankáč, jednou mě nějaký dva skyně chtěli chodit do metra, hodit do metra, což se jim málem teda povedlo, takže jsem tím neměl vůbec žádný hezký vztah, ale tohle jsem pojal jako reportážně, že prostě se tam podívám. No a v tom Afganistánu jsem zjistil Holandovi, že to je takovej vlastně kluk, jako skautík, jo, který furt chce něco organizovat. Tak třeba založí nějaký řád, no, se úplně nepovede, tak založí dračí řád, jo, nebo založí něco, nějaký runy prostě. že vlastně je velice přátelský a hlavně, že z něj tryská spoustu energie. Takže to se mi zalíbilo, protože já jsem spíš takový introvert. Takže to se mi zalíbilo. No a když jsme tam přiletěli, tak opravdu šli jsme třeba na ministerstvo důlní těžby a ropného průmyslu. Tam seděl ten ministr. Jo, a teď Landa, natočil tehdy nějakou píseň, zcela bizarní, která se jmenuje Árijská hymna. Tak nejdřív tam někdo schánil repráky k tomu přehrávači, pak pustili tu hymnu. Landa do toho zpíval, jo, teď ten ministr začal plakat, teď se tam všichni objímali, teď svolal všichni z toho úřadu, znova pouštili tu hymnu. A ta hymna je česko-persky, jo, on to natočil s nějakým místním zpěvákem, sedikem. A ten tam byl tak, jak zpívali takhle, takže tam skutečně brečelo celý ministerstvo, ty tam zpívali hymnu, protože oni jsou takový, jako maj, mají rádi ty bojovníky. No a pak, když to skončilo, tak chlapík řekl, tak mě Landa přestal, on říká výborně, a obchodník se smaragdy, zde je mapa, tak se můžete jít s vojákama, jsem ani s vojákama, jsem i bez vojáků, pak zavolal nějakýho v utáhaném kaftanu chlapíka, ten vytáh pitlík se smaragdama, tak mi ukázal vzorky. Takže jemu se to tam nějakým způsobem opravdu podařilo ovládnout nějakou prostě touhle vizí a samozřejmě těžko říct, jestli oni měli, nebo ne těžko říct, tak oni nepochybně čekali, že to bude mít nějaký ekonomický prostě důsledky, protože to jsou všechno velice dobrý obchodníci, že jo, v té střední Asii. Nicméně i to nadšení, že prostě člověk, který má na koncertech tisíce lidí a jezdí relí, tak teď jim tam přišel říkat, že jsou vlastně všichni árijci tak to je nadchlo, jako a dojalo až k no, takže já jsem, já jsem to tak jako sledoval, co to tam vyvádí a byl jsem z toho naprosto nadšený. A, a, to je skutečně jako jiný druh zábavy, než jako dřepět v Praze a psát na Facebooku komentáře, že Zeman je vůl, že jo. On tam jezdí jako v pozici koho? Nebo jak se tam vlastně dostal, jak se s ním s dělal, s tím vědě. On se tam poprvé dostal, když ho tam vzali za předchozího ministra obrany, což byl tuším Barták, tak ho tam vzali, aby tam zaspíval českým vojákům. A je pravda, to mi říkal Honza Hamáček, který tam tehdy na té základně byl, že ty vojáci, když jedou do akce, tak si pouštějí landu v těch transportérech. No protože asi těžko si budou říct, si budou zpívat od kluse na na papír, co chceš, že jo, tak prostě nějakou takovouhle tvrdou muziku, co je nabije. Takže on tam přijel, složili jim nějakou hymnu těm speciálním silám, tu tam zaspíval. Jak už jsem zmiňoval, ten hamáček mi říkal, že ty, tam, ty chlapi tam slzeli, že někdo prostě jim to, že někdo jim to tam takhle, takhle složil a prostě jako vnímá tu jejich situaci těch bojovníků. A potom se seznámil s jedním týpkem od Tamtať, Favadem, člověk, který to jak operuje, velice zajímavý. A ten vymyslel, že tam prostě se udělá nějaká tahle celá záležitost s tím árijstvím. No, i, tohle má nějakou myšlenku, tak tam jde, tam, to, to, vlastně spočívá v době války, války s Rusama, tak tam, byl, tam, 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 byl Taliban, to je to islámský hnutí, a pak byla severní koalice, to jsou Tadžici, Uzbekové, tohle. A zatímco tyhle ty jedou tvrdě v tom islámu, tak tyhle taky pod Ulivem bývalého sovětského svazu, tak mají trošku jako jiný pohled na věc a ten koncept toho árijství mělo být něco, co tam jako pomůže vytlačovat ten islám a nahradit do tímhle konceptem áříství, který pochází z věd nebo respektive z indologie, indoevropský jazyky, sanskrt, podobný no. českým a tak dále. Jako značně komplikovaná struktura, která dejme tomu jako spadá spíš do 19. století asi podobně, jako kdyby tady někdo začal s obrozenstvím. Nicméně tam se to prostě všem zdálo jako výborný nápad a, a, a do toho se tam zamotal. Plus ten bizár, že v té době vystupoval jako kouzelník žito, že jo, měl ty střepečky a s kohoutem něco na zlatým slavíku. Uh, ne, A oni ho vnímají motorce. stejně jako my, jako, že to je blázen ne, nějaký? Ne, ne, ne. Prostě ho vnímaj... seriózně. Mm, oni ho vnímají na základě dát, oni neznají historii Landa, Odlík, Skinheadi, to vůbec nevědí. Oni vnímají, že je přijel člověk. Neznají kontext vlastně. Neznají kontext, respektive oni uznávají ten nový kontext, který on si vytvořil. To znamená, ten nový kontext, se kterým on přišel, tak to je kontext týpka, který má 100 000 lidí na stadionech potápí se hloubkovým potápěním a zadržet dech asi na 8 minut, co jsem viděl na vlastní oči. Je zvírelý a je prostě takový bojovný. To znamená, oni vnímají tenhle ten kontext a to se jim na tom líbí. Funguje ještě vůbec klasická reklama, třeba billboardy? Naprosto. V reklamě máš to tak, že billboardy ti dělají přítomnost značky. Takže když ty uděláš kampání na nějakou značku a jedeš to jenom na sociálních sítích, no tak na těch sociálních sítích každý má nějakou stránku, že jo, si tam může něco založit, tak nevíš, co to je. Teprve, když vidíš prostě všude billboardy, tak si uvědomíš, ano, to je součástí té reálné reality. Takže proto prostě pořád ty strany a pořád ty značky musí zaplatit ten outdoor, aby byly reální v tom, v tom prostoru. Z toho plyne i třeba i třeba lidi musí být reální v tom prostoru. Jedna z velkých výhod pirátské strany byla, že když se vydali noviny, tak pirátský dobrovolníci v tričkách je rozdávali. To je ohromný rozdíl, jestli to od někoho dostaneš do ruky, nebo ti to přistane ve schránce, kde to spolu s tou makulaturou prostě svý zápětí hodíš do popelnice. Če ty, když vidíš, že někdo je ochotný se k tomu v reálném životě přihlásit, tak si toho víc vážíš. Blbody jsou pořád velice důležitý. Mhm. Ale když se dnes připravuje politická kampaň, tak se myslí hlavně na Facebook? Vůbec ne. ne. Ty sociální sítě tvořejí třeba 20% z celého toho mediálního mixu. Protože znova ti to říkám, na Facebooku už je takových magorů, co něco vykládají, že to, že tam někdo něco píše, to může pak vypadat celý jako nějaká garážová operace. Ty prostě musíš být pořád přítomná v těch velkých médiích, v těch billboardech, protože jedině tak ty lidi jsou ochotní to přejmout, že to je koncepce, která spadá do té skutečné reality. No a na co myslíš ty? Jako na, co je na prvním místě pro tebe? Kdy? No, když prostě ti někdo řekne, pojď, připravíme politickou kampaň. Co je, komu hned voláš? Já nikomu hned nevolám. Jako, mě třeba zavolají lidi, ale jestli chceš vědět, s kým se potkám, já se teda potkám s jako Leckým, když mi přijde bizarní, jako třeba ten zakladatel vesmírných lidí, tak ho i pozvu sem do, do klubu, aby tady udělal přednášku. No, já jsem spíš myslela, jestli voláš. Na, na, jak Nikomu říkal... nevolám. <laughs> Pochop to. <laughs> mě tady dobře. Mě volají lidi. Myslela jsem, že když prostě si plácnete, že budeš připravovat kampaň pro Piráty, tak jestli myslíš, po, na, na prvním místě jsou billboardy nebo analýza na Facebooku, na, co je na prvním místě? Z toho praktického lidiska mě to zajímá. Ten systém je následující ty musíš udělat takzvanou analýzu motivací a bariér. To znamená, ty musíš zjistit, co si o té entitě myslejí lidi. To je pro tebe naprosto klíčový. To znamená, já když jsem se potkal s pirátama, tak jsem tam ty kluky viděl a říkal jsem si, tak jak asi tyhle ty lidi by se dali prostě prodat, jak vlastně ta politická strana by mohla zapůsobit, tak jsem si říkal, tak půlka z hulí, ten má dredy, další, má syndrom, třetí prá Ježíš, ale myslej to upřímně, tak jsem říkal: Tak digitalizace, to by bylo asi to správné. Digi pojďme digitalizovat stát, protože já si ještě pamatuju, když jsem pro pas chodil na náměstí hrdinu, kde byly čtyřhodinové fronty a teprve, když se zavedly checkpointy, tak vlastně dneska si můžeš vyřídit ty věci, kde chceš. Jo. Byl jeden úřad v Praze, kam si musela stát ty fronty. Tak jsem říkal: Pojďme to udělat po po těch digitálních věcech. I jsme natočili nějaký první klip, kde, kde Ivan Bartoš hrál na harmoniku a na nějakém úřadě tam rozhazoval nějaké tiskopisy. No a po, ale mezi tím jsem nechal běžet ten výzkum motivací a bariér, což dělá špičková výzkumná agentura Perfect Crowd, která se, která se v tomhle etablovala. Je to levný výzkum a ten výzkum zhruba za kilo a ten výzkum určí co lidi čekají od nějaký značky. A z toho výzkumu, a to už jsme byli třeba v první měsíci kampaně, vyšlo, že lidi nečekají žádnou digitalizaci, že jako to gro těch voličů nechce, jako to, jejich problém není, že tady není zdigitalizovaný přístup na úřad, protože na rozdíl možná od nás Pražáků, co furt zakládáme firmy, někam jezdíme nebo podáváme nějaké žádosti, tak nám vadí, že to není zdigitalizovaný, ale normální člověk možná na menších městech vůbec jako nic nepotřebuje digitalizovat. A z toho výzkumu vzešlo, že hlavním klíčem je, že budou hnát politiky k zodpovědnosti, budou vymáhat škodu po úřednících. A já jsem na to koukal a říkal jsem si, pane bože, tak tady poté, co proběhly tady věci veřejný, ano, SPD o nebo úsvit o to bylo před těmi volbama v roce 2017, tak tady pořád naprostá většina populace, no velká část populace, její hlavním problémem je, že jsou tady nějaký zlí politici a zlí úředníci, co někde kradou, vyvádějí peníze a tak dál. Takže proto se zvolala ta strategie pustená která s okolností ale velice dobře vlastně se dělá s tím, co ta pirátská strana už předtím dělala, že na různých těch zastupitelstvech, obcích, monitorovala různý ty lokální šíbry, co ta si tam přikrádali a rozdělovali ty kšefty svým kamarádům. Takže vlastně ta motivace hlavní byla v tom jít proti tomu systému korumpovaným. A znova, u nás v Praze, tak si říkáme, no tak dobře, jak vláda se změnila, všechno je vyřešené, ale to, co zažívají lidi na malých městech, to je, to je, důvod, proč jde ČSSD do prdale, takhle, protože to ne, Hamáček může v červený mykině tam dělat super věci, jak říkám, to je docela fajn kluk, ale všichni mají zkušenosti s těma místníma různýma primátorama a zástupcema a zastupitelma na malých městech a vidí, jak to tam takhle hrabou s tím bagrem, všechno. To znamená, pořád tohle je klíčový. Takže ten základ je, že ty musíš zjistit motivace a bariéry, Motivace jsou, co o toho lidi čekají a bariéry jsou, co jim na tom vadí. Tím začneš. A pak můžeš mít nějaký obraz značky, který si ti může velice lišit od toho, co si myslíš ty. Jasne. Protože já, já Pražák, že jsem si říkal, no tak co s ním a uděláme digitalizaci. Kdybych tu kampaň udělal na digitalizaci, tak nejsou v tom parlamentu, protože digitalizace zajímá velice úzkou skupinu lidí. Ale ten boj proti té skorumpované partě, co tam je tak ten se ukázal, jako, že je velice funkční a tím pádem se tam ta strana dostala. já to nelitu, protože oni do dneška ten étos zdržej a neustále se snaží prostě někde něco furt do všeho vrtájí, že jo, což tam leze na nervy, či už to, toho taky máme dost, ale prostě bylo to správný. Čili začínáš lokalizací té značky a potom teprve máš krok číslo dvě. Ten krok číslo dvě je, že ty zjišťuješ, jaký média sledují ty lidi, který eh, o tu značku mají zájem. A z toho ti výjde, jestli má smysl eh, incerovat na Aktuálně, nebo na Novinkách, nebo, nebo, vre, nebo na DVTV, nebo na Český televizi, nebo jestli máš jít do Šlágr TV. Šlágr TV, ty se tomu směš, ale to má ohromný zásah desítek tisíc dů, důchodců. Když někdo chce jít do takovýhle masovky, Šlágr TV je co mast. ty jsi řekl, slogan by měl sedět v ústech jako bonbon a ne jako obrovská hranatá sušenka. Jaké další aspekty má splňovat dobrý slogan politický? A nemusí vlastně ani být politický. Já si vždycky myslím, že slogany by měly znít jako, jako věty, které lidi používají. Protože jakmile se stavíš něco, co ti zní um, uměle, co lidi běžně nepoužívají ty slova, tak to nikdo nemůže vstřebat do sebe, nikdo tomu nemůže uvěřit. Když Bill Clinton začal používat ten slogan It's economy stupid, což vlastně nebyl slogan, to byl původně nějaký titulek nějakého článku, ale tak se to to, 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 je česky, je to o ekonomice, ty vole, jako uvědom si to. A tohle to vlastně se z toho stal úhelný slogan celého kampaně, protože v celé kampaně lidi si řekli, Jo, to dává smysl, jasně, tomu rozumím. Čili slogan, ať už, ať už v politickém marketingu nebo v jakýmkoliv jiném marketingu, tak by měl být jako něco, co si lidi myslí, co říkají. A pak je tam to, co ty říkáš, že, že by měl sedět v puse jako bonbon, to i znamená, že ty to musíš tomu člověku věřit. Takže když Pirátská strana to byl bajdový by slogan, se kterým přišel Mikuláš Ferenčík tam. Puste nás na ně. A oni dali asi 15 sloganů na výběr. Já jsem se na to kouknul a říkal jsem, pojďme používat tenhle. U nich to funguje. Když to kdyby ODSka začala se sloganem puste nás na ně, tak to nebude fungovat. Protože tam má nějakou historii. Může stokrát říkat, že teď už je jiná, ale furt ta historie tam vlastně funguje. To znamená... Všechno, všechno by mělo být, a to je vlastně velice i útěšný na tom marketingu. Lidi si říkají: všechno řídí nějaký mediální mágové, jo? jak ten prchal to umí, že ty lidi zblbne, Vůbec ne. Vždycky je to tak, že vlastně ta, to, to má Maken Erickson, má, má takový, Erickson je jedna z největších agentů na světě, a ty mají slogan vlastně: Truth, well told, dobře řečená pravda, dobře vyjádřená pravda. To znamená, ty maximum, co můžeš udělat, když potkáš nějakou stranu nebo nějakou firmu, tak vlastně zjistit, co oni mají za nějaké hodnoty, co chtějí sdělit a pak to dát, a tady je ten jazykový um, to dát do nějaké formy, kterou ty lidi přijmou. Ale když něco vymyslíš někomu, kdo takovej není, tak tomu ty lidi neuvěří. Viděli jsme dobře, když tady Penta narvala 40 milionů do kampaně Realistům, ty se snažili, a 40 mega není málo, za to se dá udělat strašně moc. Piráti, když jsme dělali kampaň, tak do toho dali asi 7 milionů. Do celý kampaně, které přivedla do sněmovny. Ale lidi jim to nevěřili. Takže popularita Babiše, například, když už jsem to teda zmínil, tak není o tom, že nějaký prchal, prostě něco tam jako vymyslel. Babiš má nesporný klady, výkonnostní, pracuje od rána do večera tyhle lidi prostě jsou takový. Samozřejmě zcela bezkrupulózní, takže prostě lže, řekne cokoliv, co se mu v tu chvíli zdá výhodný. Ale minimálně je to schopný manažer, který prostě dokázal postavit ty firmy. Ostatní lidi kolem sebe ocenuje podle výkonu a lidi to taky, m, takovým nějakým způsobem vnímají a říkají si, no tak tady je taková bída na té politické scéně, že, že stejně nemáme koho volit, no tak tenhle chlapík aspoň maká. A oni, oni to dokážou definovat. A to není jenom prchal, že jo? Tam je Petr Topinka, tam jsou další ultrachytry, tam, tam je Léko, že jo? To je, to, je, to je člověk, který zatím celý stojí, štván Léko, ultrachytrý člověk. A uh, proto to je úspěšný, i tahle konkrétní věc, kterou jsem teď zmínil. A kolik je v tom lidi celkem týmu? Já jsem slyšela, že tam prostě jsou stovky lidí, kteří jako kontrolují sociální sítě a píšou komentáře. Pochybuji o tom. Já se teda s nima nestýkám. Prchala jsem viděl naposled asi před 6 lety. Nicméně, jestli těch lidí tam bude dohromady 40, tak je to moc. Jako Babiš ještě donedávna kontroloval každou účtenku hnutí ano nad 3000 korun. Jako Babiš nebude vyhazovat za stovky lidí v nějakém týmu. Hmm. To je úplně absurdní. Takže uh, Marek Prchal ten dělá jenom sociální sítě, on ne nedělá celou nedělá strategii. Nedělá jenom sociální sítě, to je všechno. A celou strategii řídí? Nevím, kdo to řídí teď, ale tam, byli tam některý ultra chytrý, důležitý lidi, Petr Topinka, Marek Hanč, a, a zatím myslím, že velkým zdrojem nápadu je, je Ištván Lajko a pak je tam jeden ten týpek, jehož jméno jsem právě zapomněl a ten dělá celou analýzu. To znamená, ten přišel na to, jak se třeba změnil celý elektorát hnutí ANO. Když začínalo hnutí ANO, tak jeho voliči byli malí podnikatelé, kteří byli naštvaní na ODS, za Dalíka, za Topola, prostě za celou tu korupci. Dneska, po těch asi sedmi letech, je průměrným voličem, od, průměrným voličem hnutí ANO je muž 50 let plus, maturita, střední škola teda uh, uh, malý města do, do 30 000 obyvatel a vidíme to dobře i na politické mapě vlastně celý to ano vysálo celou ČSSD, že tyhle lidi volili dřív ČSSD vysává komunisty, ty už se taky potácí na 5 vysává i SPD a to, co je věc, která je obdivuhodná na tom týmu je, že dokázal pochopit tuhle tu změnu, z jakých se skládá jejich voličský elektorát, a dokázal tomu změnit tu komunikaci, která teďko nám, komplikovanějším lidem, řekněme intelektuálům, už přijde prostě banální, trapná, směšná, ale na ty lidi to, na ty lidi to zabírá. Zatím je ta analýza vlastně té voličské skupiny, což tam dělá tenhle nějaký chlápek, který se nějak jmenuje, ale Lieberman, něco takového, já si pak vzpomenu. Jo, a kdyby chtěl rozšířit tu skupinu těch voličů, Uh, je možný, že se bude chtít soustředit na mladý třeba Babiš? Uh. Já myslím, že tam nějaké pokusy i byly, ale mladí lidi primárně jsou zaměřený na protest proti establishmentu. Dneska ten establishment, to je to, co vládne, tak to představuje Babiš. Já, když jsem byl mladý, tak jsem byl samozřejmě levičák. <coughs> byl jsem prostě... Házel jsem taky dlažební kosky do McDonaldu, protože jsem si někde řečet, že to je prostě zlá nadnárodní společnost. To znamená, ono těžko rozšiřovat o mladý tu politickou skupinu, když ty mladí chtějí protestovat proti systému, který je. Vlastně. To znamená... Jako... Se být v opozici. No, on, on, on by the way, tady v Česku teda jako všichni vlastně jsou pro tu opozici, že jo? To je ten, ten nejlepší, nejlepší, to je ten for, že jo? jak Irčan emigrant vystoupí v New Yorku na tom malu, té suchy svobody a říká, máte tady nějakou vládu? Ten mu říká, no máme. On říká, tak já jsem proti, jo? A proto ten Babiš vlastně neustále jako opakuje, že není politik. To, to je fascinující. Jo. Tady, tady si vezmi, že uh, tři postavy, Babiš, to je premiér, sedm let u vlády, prezident republiky a kardinál, společně si notují, jak jsou proti elitám. A to jsou oni, ty elity. Akorát, že vlastně. Oni vědějí, že kdyby řekli, jo, tak my jsme dobrý, my to tady, tak ty lidi vlastně začnou být jaký nespokojený. Takže dokud ten Babiš furt bude říkat, to no vlastně já za nic nemůžu, to udělali ty politici a mě tady svazují ruce, jako ČSSD to udělala tohle, jak ty lidi si mu říkají, chudák ten Babiš, ten tam furt bojuje proti těm zmrdům prostě a nemůže to dosáhnout a on to moc dobře ví. A je jak mraky. Takže Marek Prchal není pražská kavárna. Marek Prchal je už takový trošku jako blázen, bych řekl. Je mu z toho tlaku, který na něj je prostě vedený, tak si myslím, že jebe. A on byl takový trošku už jako, jako vždycky. Já si ho znám, on se motal kolem Vanessy, byl velký fanda, takže vždycky to bylo takový... Něco, rozumíš, vymejíš, u toho kroutí to. Takže... Jako geograficky, že žije na letní, tak jako by měl spadat že jo, do té pražský kavárny, hipsterský a patrně, kdyby mu někdo jiný nabít zaměstnání a prostě pracoval pro jinou stranu, tak teď mohoutně bude plédovat za knížete Schwarzenberka, za Tibet a prostě za všechno, ale tak už to nějak stalo se, že prostě se stal součástí téhle partia. Tý party a to je strašně těžký jako na letní obojovat babiše, že jo, to téměř nejde. Jak prakticky u tebe vypadá ta kampaň, ty tam s nima sedíš od rána do večera, nebo přijdeš na nějakou schůzku, oni si něco myslí, ty řekneš, jo, je to dobrý, je to špatně. Každá práce je o tom, že ji ráda děláš s někým, kdo tě baví, a, nen, a i tohle je druh práce, tak se třeba ráda bavíš se mnou, proto vedeme zajímavý rozhovor. Kdybychom k sobě nic necítili, tak ti něco odpovím na tvoje otázky a pošlu tě do prdale, protože... No, takže prostě... oni tě bavili, takže ta práce byla intenzivní. Přesně tak. A já se do každé práce zapojím tak, jak sám chci, protože mě ta práce baví. A naslouchali ti? Oni byli skvělí. Oni poslouchali tomu, co jsem jim říkal, protože já po těch 30 letech marketingu, tak ty metody znám a když jsem jim řekl, že tohle je reálný výstup... Tak oni řekli ano, tak pojďme podle toho změnit tu komunikaci. Ale ne, že oni by jako fejkovali něco, co nejsou. Oni prostě jenom souhlasili s tím, že na tohle je třeba dát větší důraz. Je to velký rozdíl, protože v jiných politických stranách často narazíš na lidi, kteří si myslí, že už tomu totálně rozumějí. A jaká, jaký byl jejich plán předtím? Když jsi říkal, že to změnili, tak co, co chtěli udělat? Předtím? Nejsem si jistý, jestli tam vůbec nějaký plán existoval, ale můžeme se bavit o kampaních, které vedly předtím a pamatuju si, že ty předchozí kampaně Pirátské strany byly hodně založené na boji proti OSA, nějakým poplatkům OSA, což je marginálně která zajímá pro milé lidí. A potom třeba vím, že tam byly nějaké akce na, pěsto, na nějakých, nějakých demonstracích za združení marihuany, což taky nikoho nezajímá. i tam marihuana vyšla v tom výzkumu velice zajímavě, že stejná část lidí, kteří hejtovali za to, že jsou pro tu legalizaci, tak vlastně ta samá, a to jsou ty bariéry, tak samá část těch motivací vyšla, že vlastně těm lidem je to sympatický. Ale ještě navíc z vyšlo, že vlastně ta část lidí, kteří houlejí tu trávu, tak jim je to úplně komplet. Takže ty vůbec ani k volbám nepůjdou, protože těm je to jedno. To znamená, z nějaký té kampaně tohle jsme zcela vyřadili, protože tak se to sežere půl na půl, že jo? Ale legalizace marihuany není v česku téma žádný a poplatky o se taky nejsou v česku téma. Mm. Takže, takže, jako takže jsou... ty rozhodnutí se dělají prostě na základě nějakých statistik. A to je výborný slogan, a to je citát. If we have data, let's follow data. If all we have are opinions, let's follow mine. A takhle k tomu přistupuješ. Když ti něco vyjde z dat, že se má udělat, tak to pojďme udělat. A když celý je to prostě tak, že já si myslím, ty si myslíš tohle, no tak prostě následujeme můj názor, protože já jsem nejzkušenější. Kdyby nebyla ta kampaň, tak by se nedostali do parlamentu, Piráti. Není možné takhle říct. Každopádně není to tak, že já bych zařídil, že tam jsou. Já jsem zařídil to, že jsem jim našel tiskovou mluvčí. Karolíno. Neměli žádnou tiskovou mluvčí, tak tu jsem, tu jsem jim dával, to je členka našeho klubu. Přesně tak. A. a tím, že jsem se za to postavil, tak to nějakou část médií začalo zajímat, že se o to začaly zajímat. Protože do té doby musím říct, že já mám asi 30 tisíc lidí na Facebooku a z těch do té doby jsem o pirátské straně nezaslech vůbec nic. Znal jsem Ivana Bartoše kvůli Vanese, jako to jo, ale to byl jediný člen pirátské strany, který jsem znal a že by nějaký jejich názory někde prostě o nich někdo diskutoval, no ani náhodou. A by the way, i jejich sociální sítě prostě byly spíš taková uzavřená do sebe komunita, kde oni o něčem debatovali, ale rozhodně to nebylo součástí nějakého širšího diskurzu. A rozhodně to nesměřovalo k tomu, že se stanou uh, nejsilnější opoziční stranou v Česku. Čili ta moje zásluha o to, že jsem mi představil tomu světu lidí z médií, kteří mě sledují, protože jsme přátelé, já jsem psal do hospodářek, reflexu, lidovek, všude možně, takže jsem to i studoval, takže se známe. Ta tam evidentně je, ale pravda je v tom, že už měli do té doby nějaký zastupitel na, na Praze, byl tam Michálek Fejrenčík, který vysledovali nějaké kauzy, typu, že tady máme městské byty, které mají být pro sociálně slabý a místo je mají najatý souci, co mají 100 tisícový plat, tak víme, jak ty kšefty na té Praze jedou, že jo? takhle to celý bylo. Takže ty kluci opravdu makali sedm let a potřebovali jenom někoho, kdo by světu řekl, že to tak je. A to je to, o čem jsem mluvil na balu, když jsme se povídali. Truth well told. Dobře vyjádřená pravda, jako řečená pravda. Nemůže si to celý vycucat z prstu, jinak dopadneš jako ty realisti. Když zatím nic není, tak i kdyby si měla desítky milionů o něco vykládala, tak to tam nikdy nedostane. Tak tím pádem je radost pro takovou stranu pracovat, ne? To byla radost, mě to nakoplo docela. Mhm. Sice moje žena, která mě tam provázela na ty schůzky, tak když mi tam nějaká jejich členka furt vykládala asi půl hodiny o tom, jak ty stromy spolu komunikují kořínkama, to <těk> to byla celá nešťastná říkala, ty vole, kde to seš, vole, prostě, co to je za nesmysl. Tak jsou tam i takový lidi. Ale ono ne? to taky je, ne? Komunikuju, já, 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 to, ten, ten lí, <těk> uh, Weltleben se jmenuje uh, Peter Weltleben a ta knížka je super. Akorát uh, si myslím, že to není téma na to, aby ti někdo půl hodiny otravoval, jsi na konferenci a máš dělat program politický strany. A proč jsi ne? tam bral ženu do práce? Já jsem ji tehdy balil a patrně jsem jí chtěl ukázat, že jsem tak důležitý, prostě, že mi někdo naslouchá. Ty se zmínil Pražskou kavárnu. Ty tam ještě patříš? Určitě, protože já žiju od roku... Já jsem teda jako malý děcko jsem žil na vesnici, pak jsme žili na sídlišti v pátém patře, sídliště jsou nádherný pro mě. Od roku 86 jsem žil v Nerudovce, v baráku o dvě čísla pod Egonem Bondym. Takže já jsem v té době toho dospívání, tak jsem prolezl všechny ty hospody u Bonaparta, u Kocoura, u Slunců, všechny kluby, Slávě, byl jsem pankáž, takže tam se scházela talenta scéna, ale potom samozřejmě i u lidech na Skalce, na Proseku a tak dál. A celou tuhle scénu znám, protože tam přirozeně patřím a tudíž já ten pojem klidně můžu používat, protože mně se vlastně zdá hezký. Pražské kavárny jsou fajn. Jo. A co to je teda ta pražská kavárna, nebo kdo tam patří? Já si myslím, že ten termín, ten termín, který vymyslel Zeman, který je docela chytrý chlapík, byť nějak se obrátil na temnou stranu síly, tak to je dehonestující termín, který pochází už z první republiky, jakože povaleči v kavárnách versus dělný lid. Jo? A Takže pražský kavárník znamená něco jako intelektuál? Pražský okay, intelektuál pomlčka flákač, no něco takového. Kej okay, bohem. Okay, bohem. Teď takový to podezření, že, jo, že tam všichni čerpají nějaký ty dotace různě, nikdo nic nedělá vlastně a tak dál, všichni jenom žvanějí. Mm -hmm. Můžeš říct tři představitelé Pražské kavárny? Já myslím, že třeba Tomáš Třeštík jako fotograf je Pražská kavárna, Břínek jako výtvarník taky bude součást Pražské kavárny a potom by to mohl být nepochybně Halík, bude součást Pražské kavárny, protože ten taky furt o něčem modruje, že jo, strašně složitě. Určitě to je zajímavý člověk, ale ty názvy knížek, jo? jako nic, co se nechvěje, není pevné, jo. No ty vole, jako, co si o tom myslí nějaký dělný člověk prostě z Valašského meziříčí? Jasně. E, co třeba má Václav Bělohradský, je to pražská kavárna? Bělohradský ne, protože... Keller? Keller není, teda by the way. Promiň, Bělohradský není, protože to je profesor v Itálii. My jsme ho tady v excentri Clubu měli, měl přednášku. To je neuvěřitelně chytrý člověk. Protože většina lidí tady udělá přednášku a mluví o té přednášce a pak se někdo ptá, tak pořád jako nějak spíš odrážej nebo do vysvětlu. On na každou otázku vyšel úplně s novou koncepcí, jako kdyby se hoptal někdo na něco zcela nového. Takže to je člověk, který má mezinárodní, ten je Pražská kavarné, tady, je Bělohradský, někde tamhle. Já jasně. Keller, nevím, jako čet jsem až na dno blahobytu, což prostě spadá do těch katastrofálních vizí a já ho nesleduju, takže netuším. Takže ten slogan uh, nás na ně vymyslel ten Ferenčík. Přesně tak. Ty jsi říkal, že ta kampaň stála 7 miliard. Jasný? 7 milionů. 7 milionů jasně. Ty jsi od Pirádu dostal milion korun. 240 tisíc za strategii. Plus 792 tisíc za 22 mandátů. 36 tisíc za každý mandát tedy uh, něco přes milion, uh, takhle si to uh, dělá vždycky ten horonorář, anebo to je jako vyloženě pirátská specialitka? Piráti tím, že se dostali do parlamentu, tak na těch dotacích dostanou asi několik stovek milionů korun, takže pro ně to byl dobrý biznis. Uh, co se týká toho, že, ten, že ta smlouva byla strukturovaná podle počtu mandátů a podle něčeho, tak to někdy dělám, někdy to nedělám. A to dělám, je na tobě, nebo to tak je vždycky? Všechno je vždycky na mě. Jako já si uču, s kým chci dělat a co dělám. Kolik jsi dostal za tu kampaň, kdy jsi radil to Polánkovi? Ty honoráře jsou zhruba v té samé hranici, protože když děláš, když děláš politickou kampaň, tak to je strašně složitá věc, která má ohromný nároky na tvoje myšlení. V tom smyslu, že ty musíš vstoupit do nějakého prostoru, kde jsou nějaký lidi. A ty musíš zanalizovat, kdo z těch lidí je přínosný, kdo není, čí hlas je důležitý, čí není. Teď musíš si vyjasnit teritoria, co můžeš, co nemůžeš kde můžeš to, co chceš, aby tam nebylo, tak změnit a kde k tomu nemá žádnou vládu. Proto je to extrémně náročný na mozek, protože ty se vlastně musíš ponořit do nějakého nového prostoru a ten nový prostor nechat vstoupit do své hlavy. A tohle to je něco, co něco stojí pro mě. Protože já se tím dostávám na několik měsíců do úplně nové oblasti, nových lidí. Teď ty lidi se s tebou třeba fotějí, chtějí, a, já primárně začínám uvažovat jako oni, protože jinak vlastně bych nedokázal podat ten výkon, který je správný. Protože kdybych se na to furt jako koukal takhle z povzdálí, tak nedojdu k tomu vyjádření, co je. Ty se musíš stát tím pirátem, musíš se stát tím topolánkovcem, musíš to prostě celý přijmout. A tohle to... Je to drahý. tohle to je drahý, protože ty jim vlastně dáš několik měsíců svého života. Ty jim dáš sebe. Ale jinak to nejde, protože jinak by to bylo, jinak by to, no jinak by to nepřineslo ty výsledky, protože by to nebylo profi. Ty se tím musíš stát vlastně pro nějakou chvíli. Byli za mnou lidi... A ty se, stáváš někým jiným rád? A nebo je to náročný? Já mám strašně rád lidi, a mě, já, já, já od malička se strašně zajímám o to, co si lidi myslejí. Začalo tím, že jsem četl knížky, takže já si čtu Verna a č, čtu si Ulebeka čtu si tohle a mě to zajímá. Stávám se tím. A když se bavím s lidma, tak tak jediná možnost, jak s někým mít komunikaci, je, že se staneš jim pro nějakou chvíli. Že vlastně pře, přejmeš tu fázi té komunikace. A mě to baví, Mně to přijde jako pokračování těch knížek vlastně, Známe to všichni, když se ponoříš do té knížky, vlastně. tak se staneš inženýrem, Cyrus Smithem, jo, a pak ještě něco a tak dále. No. Samozřejmě byli za mnou i lidi z různých stran, byli za mnou lidi od SPD, Trikolory, byli za mnou i komunisti, kteří mi říkali, Jakube, mohl bys nám udělat seminář, nikdo o tom nebude vědět. Já si říkal, ale kluci, uh. Třeba to myslíte dobře, ale já tam nepůjdu, protože vlastně pro mě by to znamenalo, že já si pustím do hlavy to, jak, jaký vy jste a tak dále, ale vlastně o to nemám zájem, nechci. Teď otázka stranou. Ty jsi v podstatě řekl, že ty knihy, které si čet, Díky tomu si empatický člověk a dokáže se vcítit do příběhu jiných lidí nebo souznit s něčím. Dneska lidi vůbec nečtou, tím pádem jsou méně empatičtí. Ty jsi tam dala kauzalitu do ty otázky, že díky tomu, že jsem ty knihy čet, já si myslím, že já jsem byl taky od malička, prostě mě zajímají lidi, já se rád potkávám s lidma, strašně mě zajímají lidi, my tady v klubu máme celou řadu prostě zvláštních lidí z různých okruhů, a já s každým zvlášť jsem schopný se bavit. A pak třeba, když se potkají dohromady, tak tam to už jako trošku hapruje. Ale podle mě mě to bavilo ještě předtím, než jsem ty knížky začal číst. Co se čtení týče, jsou nějaký výzkumy na to, že, že to čtení uh, vyvolává nějaký, nějaký, prostě, nějaký systém v tom propojování neuronových sítí, který nedostane, když jenom čumíš na vizuální obsah. No, to není divo, podle mě to souvisí s tím vnitřním dialogem, o kterém jsem já mluvil. Když koukáš na video a tam někdo něco říká, no tak furt někdo něco říká, tak ty posloucháš, tak si myslím, že máš taky něco říkat. Knížka je text, takže ty si přečteš část a, a diskutuješ s tím textem. To ti umožňuje, to ti umožňuje uh, nějakou aktivní roli v tom. Taky se často říká, že filmované knihy. Jsou problematický v tom, že v tom filmu už ti ukážou ty věci a jsou daný a s tím nemůžeš uh, debatovat, když to v té knížce si to můžeš představovat sama po svém. Pro mě čtení je naprosto klíčový, vedeme moji celku Sofinku ke čtení, protože to vyvíjí nějaký smysl, nějaký způsob uvažování, který je důležitý. ty jsi zastánce kaplického knihovny, dokonce si zkoušel se dostat do politiky, aby si, aby si ta knihovna konečně postavila. Jaký je vlastně důvod, nechápu, upřímně nechápu, proč ta knihovna ještě nestojí? Já jsem chtěl knihovnu kvůli jedno, jednomu, důvodu. Jak jsem řekl, já jsem vyrůstal od roku 86 na té malé straně, takže znám jak tu verzi toho starého města, malé strany v době, kdy to bylo celý pokrytý těma těma, lešení lešeníma a 50 let na to nikdo nešach, to nikdo neopravoval, z čehož plynula určitá poezie, kterou velice dobře třeba, třeba Vladimír Boudník vyjadřoval v těch svých performancích, kdy na těch rozplískaných zdech tam se stavoval nějaký, nějaký obrazy, který dokresloval tím, že tam tu vomítku ještě víc dřel. A pak vidím i to, co se tady stalo od roku 89, jak vlastně funguje to město, když už je opravený, Praha jedna je nejbohatší čtvrť že jo, ve státě a jsou tady ty turisti, takže to nějak funguje. A když se na to koukám, tak já zjišťuju, že mě to ničím nenaplňuje. Že ty měšťanský domy vlastně mi přijdou nudný. Já občas jsem chodil ke Kocourovi, tam seděli ty majitelé těch Malostranských baráků, co to pronajímají, to velký baštěpáni, ty tam pili to pivo a byli chytrý, měli všechno oprlé, protože prostě z těch nájmů měli spoustu peněz. A já jsem vlastně pochopil toho nerudu, který v povídkách malostranských tyhle ty figurky těchhle baštipánů, prostě paní domácích, Poláček o tom ostatně psal, taky v domu na předměstí, tak jako velice dobře to popisoval. A koukal jsem se o tom městě a říkal jsem si, my tady máme dvě věci. My tady máme to, my tady máme, to, my máme tři věci. My tady máme ten středověk a tu historii, kterou jsme si zachovali díky tomu, že za druhé světové války jsme se nezamotali do těch náletů. Pak tady máme to 18. 19. století, co jsou ty měšťanské čtvrti, maloburžoázní, by řekl nějaký prostě komunista v roce 37, Karel Tajge by to třeba řekl, prostě čímž je třeba taky opovrhovat těma maloměšťákama. A pak tady máme tu socialistickou modernu, která prostě, kterou reprezentuje tady transgas, tamhle něco a tak dále. Tak, ale od roku 89 my vlastně tady nemáme nic, co by symbolizovalo přítomnost. Tady neexistuje přítomnost. My vlastně žijeme v minulosti v celé té Praze. A zůstali jsme tam i mentálně? Uh, nepochybně, nepochybně. Ta kaplickýho knihovna tak by byla vyjádřením toho, toho vrcholu 20. století, kdy se vlastně uvolnila ta energie, kdy se odevřela ta kreativita, co se tady stalo po té sametové revoluci. A ta knihovna tady měla stát. A ta tady nestojí se zcela konkrétních důvodů. Pavel Bem, který byl tehdejší primátor, on prvně ten projekt přivítal, schválil, řekl, že takhle to uděláme. Ovšem, Pavel Bem v té době chtěl kandidovat na předsedu ODS, chtěl být nástupníkem po Václavu Klausovi. A Václav Klaus, že postava sama pro sebe, tak řekl, že kdyby se toto stavělo, tak já se radí přivážu k baglu, než bych to dovolil. A Pavel Bem, který jinak, díky tomu, že vlez na K2 a Everest bez kyslíků, tak to, je, to by byl pro mě velký hrdina, tak hanebně, hanebně zradil tu krásu a pravdu za to, aby se zalíbil Klauzovi a stal se potom teda tím novým šéfem ODSky, takže okamžitě změnil názor a napsal, no ona ta knihovna tančící dům, to je rozdíl, tak to být nemůže. Hajzlík, který mu to do smrti budu vyčítat, ten projekt zaříznul. A díky tomu my tady v té Praze vlastně nemáme jedinou vzpomínku na celou tu nádhernou éru od roku 89, která by the way, už trvá delší dobu jak první republika. A co vzniklo za první republiky? Za architekturu, za filmy a za knihy. A nic z toho tady my nemáme. Pořád tady máme prostě to Kondelíkovsko, -nerudo Nerudou popsaný prostě panoráma těch měšťanských domů. Sem tam tady prostě nějaký mladý aktivisti bojují za záchranu nějakých prostě těch moderních záležitostí. Ale vzpomínku na tohle nemáme, čili za to může Pavel Bem ten půjde za to do pekla, No půjde za to do pekla, protože on zradil, zradil krásu a zradil i to, čemu prostě věřil kvůli moci. Za to může. A já se samozřejmě to snažím nějakým způsobem vzkřísit, čili tady u nás v klubu byla paní, paní profesorka Jiříčná no paní architektka Jiříčná, která by stále byla ochotná nějakým způsobem trát dohromady to kaplickýho studio, studio tam funguje, ty mladí lidi by normálně dali to celý dohromady, i ten nový i, i ten architekt, který se občas u toho zjevuje, zase jsem bohužel vypad, vypadlo mi to jméno, tak i, i ten by toho byl schopný, ale i ta neboha, káča, jak se jmenuje ta jeho vdova kaplického Kaplická. Kaplická, ano, ta... E, e, Eliška, ta, která si postavila svoji kampaň do komunálu, že jezdila s tou brejlatou blbkou, co se pak z ní stala primátorka, i tohle všechno opravíme, taky slíbila kaplický knihovnu, pak dostala místo šéfky kulturní komise, asi za 70, nešáhla na to, nešáhla na to, pak teprve, když se blížily nové volby, tak začala FIPRu dělat prostě nějaký sympózium, že ta knihovna by se měla to. To je další, která za to může a taky za to přijde do pekla. Jakoby vysvětli mi, jak funguje korupce na různých politických úrovních, protože já v tom nejsem, já to vnímám spíš něco jako něco abstraktního. Tak my tady máme nějaký demokratický systém, který je založený na nějakým, nějakých výběrových řízeních. Že? A pak je taková ta věta, k čemu má člověk na světě přátele. A ta korupce funguje tak, že máš přátele a vy si výjdete vstříc v nějakých věcech, protože tam existuje taková složitá koncepce kapitálu, o který mluví Burdie, Ty máš ekonomický kapitál, pak máš sociální kapitál, to je, že někoho znáš, pak máš symbolický kapitál, že máš třeba titul inženýr, nebo že máš vlastní pořad, i to je symbolický kapitál, pak máš vzdělan vzdělanostní kapitál. A tuhle koncepci od Buddy ještě rozvíjeli další antropologové. Pak máš třeba erotický kapitál, s čím se dá taky operovat. A v otevřené společnosti ty kapitály jsou navzájem směnitelné. To znamená, ty můžeš třeba někomu poskytnout nějakou výhodu výměnou za to, že v rámci toho dostaneš přístup k nějakým sociálním kontaktům, co ten člověk má. A nebo v tom úplně primitivním způsobu ty poskyteš mu výhodu a dostaneš za to nějaký peníze v igelice, což se tady dělo poměrně často. Čili celý je to nějaký systém zacházení s kapitálem. A víme dobře, že i šimpanzi výměnou za nějaký banány, třeba tak šimpanzice jsou ochotnější nabízet jim sex. Čili je to něco, co je v rámci, toho, v rámci té naší existence sociálních savců celá přirozený a o to tady máme demokratický mechanismy, který by tomu měli zabránit, protože když se to když se to potom odtrhne od té společnosti celkově, no tak pak celý výběr jedou systémem, že někdo dá tři nabídky od firem, všechno jsou to tvoji kamarádi, dva to prohrajou, ten to vyhraje, pak uděláš další, tam to vyhraje zase ten třetí a tak dál. A pak to lidi pozorují a jsou samozřejmě strašně nasraný. To je ten důvod, proč se dostal k moci Babiš. Protože lidi si říkali, tohle už není možný. Marek Dalík obcházel Prahu a říkal lidem, tak my jsme se dostali do vlády, tak dej 40 mega. A lidi říkali, a, má, a máš nějaký kšef nebo něco? Ne, jenom dej 40 mega, či jinak už nebudeš vůbec poptaný nikdy. Ty lidi to dali, to se bavím o stavebních firmách a těchhle firmách, kde, pro které to nejsou žádné peníze. Ty to dali, ale moc dobře si to pamatovali, že s nima někdo takhle zachází. Proto došlo k tomu se střelení té pravicové vlády. Protože přišel Babiš a řekl: Ty vole, já už nemůžu ani přejít ulici, protože po každý vole se na mě někdo přilepí a chce po mě nějaký prachy. A říkal to tak přesvědčivě, že ty lidi tomu věřili. By the way, ono to tak nejspíš skutečně bylo. Takže díky tomu je tady teď Babiš, Ten, ten přivede ještě úplně zcela jiný manýry do té situace, ale kdo si myslí, že to celý zařídili nějaký mágové, to je nesmysl. Prostě ty lidi věděli, že tady bylo něco špatně. Přitáhli tam jeho a možná to, co přitáhli je ještě daleko hůř. Ale my se bavíme o té historii, jak to vzniklo. Takže když jsem třeba starosta na Praze 5 a potřebuji tam opravit eh, tramvajovou trať, já zavolám třem kamarádům, aby se zúčastnili nějakého výběrového řízení. Tak nejseš úplně starosta na prase 5. Myslím si, že. Kdybych tom... byla. A, <laughs> byla... a, a, a vyhraje to teda jako můj kamarád, jeden z těch tří, nebo tam budu jako. Nebo se zúčastní jenom jeden kamarád. A ten kamarád mi pak dá milion do Igelitky, nebo jak to funguje? Ty jsi spadla z marzu, nebo jako odkud jsi přišla, máš takový měkký l, to znamená, ty vypadáš, že opravdu nevíš, jak to funguje. No, situace je jednoduchá. Vždycky jsou nějaký kritéria, podle těch si vybíráš a pokud ti to ty kritéria umožňujou, no tak tam prostě to dáš tomu, kdo je tvůj známý, protože ti to něco do budoucna přinese. Ať už ti to přinese to, že on ti dá Nějakou tašku s penězma, anebo třeba až budeš ti být zase znova zvolená, tak on tě podpoří někde. Teď politické strany nejsou nic jiného než združení lidí. Marx přeci řekl, že politika je boj o zdroje. Politika je boj o zdroje, takhle to popsal Karl Marx. To znamená, ty klastry těch lidí v těch politických stranách bojují spolu o ty zdroje, který poskytuje ten společný rozpočet. Není tedy korupce něco naprosto přirozeného? Jako u těch šimpanzů? Podstata demokratické země je v tom, že se snaží těmhle těm praktikám zabraňovat. Protože ono, když jsou, um, ono je to dlouhodobě výhodný um, demokracie. V tom smyslu, že jsou tady čtyři roky někdo u vlády a ty nějak to jako rozhazou mezi svoje známí. Ale pak je možnost si nahradit někým jiným a ty to třeba taky budou rozazovat mezi svoje známí, ale není to na pořád. Když si vezmeš třeba nějaký Kazachstán, Dagestán nebo Azerbajdžán, tak tam je nějaká rodina a ta už to rozděluje pořád a ta už u té vlády zůstane vždycky. Když odejde ten stařešina, tak tam jde nějaký jeho syn nebo zeď nebo někdo. To znamená, tam, uh, tam není možná ta výměna té vládnoucí elity demokracie je, jak řekl Churchill, je to nejhorší systém, který známe s výjimkou všech ostatních, který jsme vyzkoušeli, tak demokracie je dobrá v tom, že vždycky po těch čtyřech letech ty lidi mají právo říct ne, jděte do prdele, přijde někdo jiný a v tom je to skvělý a očistný. A uh, mít etos takový, že když jsi starosta, tak tu zakázku nedáš svému kamarádovi, Uh, uh, ale další tomu, co je nejvýhodnější pro tu obec, je skvělý, je skvělý. Je to jako, když jsi třeba scout, když jsi ve scoutském oddíle, tak tam se taky chováš rovně a čestně. A to je důležitý. Co říkáš na slovenskou prezidentku? Mně je sympatická, je to pěkná baba. Teď se mi líbilo, jak tam zakládal nějaký úly. Pěkná baba. <laughs> Krásně <stuřek. laughs> to Tak je, že jo? Každý je. Slováky řekne, že to je pěkná baba. Mně se taky líbí. Mě na Slovensku fascinuje jedna věc. Uh, myslím si, že to dělají správně, ale fascinující je to, že Kiska, což byl předchozí prezident, tak on měl na dobrý anděl, pomáhal lidem. Kaputová, to byla advokátka, která pomáhala lidem v nouzi. Dlouhý léta to dělala. To bylo něco jako Hanka Marvanová tady, že jo, prostě zastává se nějakých těch. Čili to, že ty si do hlavního úřadu symbolického svý země zvolíš někoho, kdo je vlastně čestný a pomáhá, tak to je velice správně, protože ten úřad jinak vlastně nemá žádný další význam. Jo, i, i my vzpomínáme na dobré krále, vzpomínáme na. na Karla IV., někdo si třeba vzpomene na Ferdinanda Dobrotivýho, na Masaryka. Teď teda to moje přirování trochu kulhápče, oni měli, oni měli daleko větší mocenský páky. Nicméně teď jsme v té době, kdy z hlediska České ústavy ten prezident opravdu má jako silně symbolickou roli. A na Slovensku si zvolili toho kisku. A já jsem jako to zaznamenal, říkal jsem si tak, dobře, pomáhá 15 let, jako z nadací, jako tak to je paráda. Tak a nějak jsem to nesledoval, že občas v tom Slovensku tolik najedu a najednou někde čtu nějaký debaty a zjišťuju, že Kiska už vlastně není dobrý, jo? Že, že někde se něco ukázalo, že no Kiska je špatný a teď byly volby a tam dostal asi 6% nebo 7%. A teď se zase objevila Čaputová, která taky vypadá jako super. Tak já jsem zvědavý, jak se objeví za, za tři roky, co tam bude. Ale to, že na mě působí jako, jako silná osobnost. Moje žena studuje první lékařskou, je to zdravotní sestra. Já nemám problém se silnýma ženama, pokud si jich můžu za něco vážit. Pokud to nějaká kráva, co jenom něco vykládá prostě chce být důležitá, tak to mi vadí a prostě proti tomu jdu tvrdě, protože prostě to mě omezuje, ale já takhle jdu tvrdě i proti klukům, který jsou prostě prázdný a něco melou, tak já ho hned pošlu do prdele, protože proč mít kolem sebe takovýhle lidi? A nechci mít ani v klubu. Chci mít lidi, který mají něco v hlavě, který se něčím zajímavým zaobírají. A pak je mi jedno, jestli ten člověk je sebevědomý nebo není. Když je méně sebevědomý, tak se ho snažím vytáhnout a představit ho ostatním, aby oni věděli, že on se zabývá něčím, akorát o tom jako nemluví, třeba, třeba z prostředí, kde ho nenechali mluvit, třeba protože nebyl hezký nebo něco odehrál. Čili Čaputová je hezká slovenská maba, dělá to slušně a doufejme, že. Že budou mít Slováci v tomhle štěstí, protože jako co se týká jiných zvěstí, které já slyším teď od kamarádů na Slovensku, tak se tam prostě zase nějakým způsobem začíná zjevovat katolická církev a biskupové, který začínají prostě různě hradit lidem do života a tak podobně. A asi takovýhle občanský kandidát, který to má v hlavě srovnaný, a on samostatná evidentně je, což je vidět eleganci, z jakou vyměnila teď partnera. Což je moc hezký. Když někdo na to má, tak prostě ale to dělá. Ty jsi řekl, že uh, že jsi nevolil Zemana, je to mstivý člověk. Uh, ty s jeho pomstou máš nějakou osobní zkušenost? Nemám. Dokonce jeden člověk z naší rodiny se, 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 se Zemanem zná osobně a bylo mi řečeno, já jsem se s ním nikdy osobně nepotkal a ani v této situaci o to nebudu usilovat. A kdybych chtěl, tak to můžu udělat, ale neudělám to. Vím, že Zeman, když se s ním bavíš doma, třeba v knihovně, tak on je sečtělej a zajímavý. On v momentě, teprve, když je tam víc lidí a lidí, kteří jako o něm budou vydávat nějakou reflexi mediální, tak se začne chovat prostě takhle, jak se chová. A ten určitý ostrakismus, jakože prostě ten k nám nepatří a to je čůrák, tak vlastně ten nakonec v těch lidech, který, kterým se tohle stane, tak vyvolá tuhle tu reflexi toho, že začnou být prostě zlý, uh, musím říct, že některé Zemanovy výstupy mě jako z hlediska vizuálního umění fascinovaly. A mě fascinovalo, jak on třeba svolal, svolal na tiskovou konferenci nahrát a, a napsali ten novinář, že mají všichni přijít v těch, jako ve formálním oblečení. Já jsem sledoval ten feed že, na Facebooku a všichni psali, no jasně, no tak to se ta jeho dcera Kateřina bude vdávat, tak to, ale není, není správný, že on takhle jako oznamuje, jako ty, to, tu její svatbu jako oficiálně, to by teda neměl dělat. A jiný proud říkal, no a už se chystá direk odstoupit, prostě už ta rakovina, ale už to tam, ale už to že ale odejde. A on je tam pozval, přišli v tom formálním oblečení a on jim řekl, mrzí mě, že jste takový pitomečkové, ale chtěl bych, mrzí mě, ale to jsem rád, že jste přišli a zapálili tam ty trenýrky. Jo. Z hlediska vizuálního umění, on jako umělec vizuálního, to je velkolepá událost. Hmm. Samozřejmě... Navíc, když umělec... Když umělec mu tam dal ty treničky, jak jiný umělec si tam zapálí, a ještě všem řekne, že tam přijde v tom... Čili tohle je geniální. Samozřejmě tyhle... Tento můj pohled na věci jako na vizuální umění, tak jako narazí na lidi, kteří jsou nasraní na to. A možná i poprávu, že si říkají, jestli náhodou prezident by neměl prostě plnit jiné role, než jako roli vizuálního umělce. Prostě. ale. Já, který si vážím, o, ostatně jako zakladatel klubu excentriků jako, si to, to už mám přímo z popisu své funkce, tak prostě mě to bude extrémně vtipný a vážím si to. No. Ty znáš spoustu politiků osobně. Potkal jsi někdy jako nějakou morální autoritu? Asi mě nebudou lidi za to nějakým způsobem zvlášť jako oslavovat, ale. Myslím si, že třeba Mirka Němcová, která je v ODSC, tak párkrát jsem ji potkal a myslím si, že ona je skutečně žena, který si vážím. Je velice podobná mým matce, má nějaký priority prostě v takových hodnotách a v tomhle, čímž určitě je nepříjemná, ale ona je třeba pro mě docela autoritativní žena. Jiná žena, která je zajímavá, je Jiřina Šiklová. Já o mám obavu, že ona už umřela, si myslím dokonce, ale Jiřina Šiklová, já jsem dokonce chtěla, aby se stala prezidentkou, ale dopadlo to stejně jako s mýma plánama na kaplickýho knihovnu prostě. Tyhle moje úvahy jsou už tak daleko, že, že, že pro tu masu nebyly přijatelný. Jiřina Šiklová byl někdo, kdo se choval absolutně čestně a byl jako ultra zajímavý. Takže ty lidi tady skutečně existují. I v politice. Byť, nevím, jestli Šiklová byla v politice. Ale je no. jich málo. Je jich ultra málo, no. mm -hmm. Znamená to, že... Když odejde babiš, tak přijde další babiš, když je ten systém takhle nastavený. Netuším. Nemá se změnit nejdřív systém, aby ten nový systém Aha. čestnej mohl vyprodukovat nového člověka? Jak by se mohl měnit systém, když i samotný Winston Churchill o tom systému řekl, že demokracie je to nejhorší z toho, co může být, kromě všeho ostatního, co jsme ještě vyzkoušeli. Ten systém je založený právě na té výměně a možná se ptáš na to, jestli lidi nejsou dostatečně informovaní, protože na základě toho teda k té výměně potom dochází. Ale třeba ten průnik pirátské strany do parlamentu, tak mi přijde jako velice povzbudivý v tom, že je skutečně možný, aby nějaký lůzři dostali ten mandát k tomu něco měnit a je jenom na nich, jestli dokážou přesvědčit ty lidi, že opravdu pořád mají tu tu, tu, tu vládu, jako to prostě nějakým způsobem dělat. Je, jako, jestli se ptáš, co přijde teď, hmm. no, jako můj soukromý typ je, že společnost hned k tomu být technokraticky řízená. Babiš, na rozdíl od Pirátů, Babiš má vlastně velice podobnou jako rétoriku, jako mají Piráti. To znám, on říká, já jsem proti těm politikům, jako všechno chci dělat čestně, zatímco Piráti říkají, my to chceme dělat proto, protože to myslíme čestně, tak babi říká, tak já to chci teda dělat čestně, že jsem babiš a ještě kromě toho mám ty miliardy, takže já už vlastně nic nepotřebuju, takže to je vodůvod navíc. No. Čili společnost tenduje k tomu, aby byla technokraticky řízená, takže kdyby odešel babiš, tak tam místo sebe dá to havlíčka, což je taky pěkný vykuk, ale určitě velice schopný člověk nebo velice pracovitý. No a ten to bude řídit dál. A bude to fungovat úplně stejně jako v Polsku, kde je Kačevský, ten vlastně řadový poslanec, ale stejně řídí tu stranu. Čili kdyby se náhodou podařilo dotáhnout tu záležitost z, z, z té Evropské komise o tom střetu zájmu, který je tam naprosto evidentní u Babiše, tak to převezme Havlíček a ten tam bude, ten povede to hnutí Hano. Ty jsi mi vlastně neodpověděl na moje otázku. Ty jsi řekl, že morální autorita je pro tebe Mirka Němcova. To je jeden člověk v politice. Ten systém, který tady prostě je korupce a máme na hradě Zemana a řídí to tady celý Babiš, ten systém může vyprodukovat někoho čestného? Může přijít někdo cnostný um, místo Babiše? Nebo se to musí celý změnit nejdřív nějakým způsobem a pak uh, přijde někdo? Já nevěřím na nebo to, je to že... Nebo je to celý propojený? Je, uh, fajn. Uh, ještě odpovím na tvůj otázku, tak se tě zeptám uh, taky otázku, poprvé v tomhle intervju. Uh, jak by se ten systém, který teda ty říkáš, že by se měl změnit, tak jako kterým směrem a k čemu by se měl změnit? Ty jsi sám řekl, že by bylo fajn, kdyby ty zakázky vyhrávaly ne kamarádi, ale něco, co bude prospěšný pro tu Prahu 5. Tak proto se má změnit, aby to bylo prospěšný. No ten systém už je takhle nastavený a celá řada těch antikorupčních hnutí proti tomu jde. By the way, i Babiš v těch malých věcech tam nejde žádný tyhle korupční kamaráčovty. Jiná věc je, že na těch vyšších úrovních to jede totálně a jiná věc je, že někde třeba v Brně to jedou uh, ty členové hnutí, ano, uh, po svým, uh, úplně ve stylu starý ODSky a tak dál. A ty jediný, ale co si přeju, aby Babiš vůbec nevěděl, že existují, jsou ty kluci, vole, všichni do hola, vole, všichni, vole, národ, národ, vole, a ty to tam porcujou, jako to bylo vždycky předtím, prostě. Ale Uh, myslím si, že třeba to, jak začíná být nastavená Praha, různý výběrový řízení, tak je velký posun oproti tomu, co se tady dělo za Pavla Bema, za Janouška a tak dále. Já jsem totiž uh, jsme byli s kamarádkami uh, se podívat na novou sochu, co dělal ten Federico Odeas na letný. Mm -hmm. A ta socha stála, nebo já nevím, jestli to je socha, masy, jo, ten uh, výdech z toho metra, jak mm -hmm. ho nějakým způsobem estetizovali. Tak já jsem právě přemýšlela, že to stalo 30 milionů a byla to vlastně nejdražší nabídka. Tak my jsme se pak bavili s kamarádkou o tom, jestli ten Federico pak někomu přehodil milion, že nám to na něj nesejí, nebo to může být i jako čestný. Musíš se ptát Federico, <laughs> <laughs> já nevím. 30 mega je dost, ale já bych musel vidět, z čeho se skládala celá ta instalace, takže... Tam asi předpokládám, že Federico Díaz nedostal 30 mega za to, že tam něco namaloval na nějaký komín, ale že tam změnili nějakou hrůznost, která tam už byla. Ty jako občan, a to udělej, jako česká občanka, udělej to, že si normálně podej, podej dotaz podle, podle toho, podle 105, podle zákona, chtějí rozpočet, na základě kterého tam ta socha vznikla. Takhle to dělají ty piráti strašně tím otravovali spoustu lidí, ale to má prostě logiku. A jestli ti z toho vyjde, že vlastně ta stavba sama, která byla základem toho, že se to má něčím nahradit, tak vznikla něco a potom on měl nějaký autorský honorář, tak je to v pohodě. Pokud by se stalo to, že někdo si tam našel tři autory a vyhrál zrovna Federico, a dostal 30 mega, bylo by to špatný. Ale já teda velice silně pochybuji o tomhle, protože dneska máš nějaké nastavené podmínky a ty do dvou milionů můžeš udělat takový to, že jedna, dva, tři, a tam to nějak jako rozdat. Ale 30 mega, to už je otevřený výběrový řízení a musí to mít logiku. Jo. Ale normálně no, ale... interpeluji interpeluj klidně pražský zastupitelé, dám ti na ně kontakt. No ne, já jsem právě úplně spokojená s tou situací těch 30 milionů mi nepřijde hodně. Jsem ráda, že tam je umělecké dílo, že to udělal zrovna Dias. Takže... to se může... A to se že není člověk. Vím, že na šestce udělali lavičku Václava Havla, která vychází prostě z té poetiky audience, že jo? čili je to sud, na tom nějaký prkno, taky to něco stálo. No těch lidí, kteří ani nevědí, co Václav Havel vlastně napsal, jak skvělý byly jeho eseje, jak to byl chytrý člověk, který ho vnímá jenom jako nějaký, nějakou politickou entitu v rámci prostě tohohle boje, tak co na to prskali a nadávali, tak je bylo enormně moc, jo? Ale za takový umělecký díl je to prostě směšná částka, je naprosto v pořádku. Proč ta česká politická elita tolik ignoruje kulturu? Protože vyjedeš do Vídně a tam to kvete, tam jsou všude, nevím, sochy ve veřejném prostoru, staví se tam krásné baráky Je před a to nás nic. Mm, mě teda předně <laughs> zarazilo, když si řekla to česká politická elita, tak ačkoliv jsem předtím v takovém bormotu řekl, že vlastně oni jsou teda ta elita, proti kterým bojují, tak pořád to slovo elita a jo, Andrej Babiš a Miloš Zeman. No, mm. Dobře, tak vláda, vláda. No tak Andrej Babiš je člověk, který nečte knihy, jak, známo, a pro něj jako vrcholem prostě nějakého jako kvalitního uměleckého zážitku, kde jsme tenhle večer byli, tak je divadlo na Fidlovačce. Jo. Tak jako od něj asi těžko můžeš štít pochopení kaplického, tajgeho nebo tak. Kdyby tady vznikla nějaká vlna a ukazovalo si, že ty mladí lidi, který by třeba chtěl do toho elektorátu, takže by chtěli tu kaplického knihovnu, ty ten udělá jedna, dva, šoupne tam těch sedm miliard, tam mají biliony, ale my, jsme teď, my, jsme teď, my, my, my jsme teď v opatření proti koronavir, koronaviru, jsme bilion minus, pravda, asi 800 miliard je z toho v zárukách, a to. tak to tam dá, normálně ta knihovna bude, akorát prostě to nikdo nechce, tak to prostě neudělá, protože pro něj daleko lepší politický přínos je poslat ty peníze jinam. Já jsem se o to snažil, já jsem dokonce kandidoval za Spojené síly pro Prahu, Jirka Pospíšil, který byl první lídr, Hanka Marvanová byla druhá, tak můj střít zakládal Unii svobody, tak prostě já pořád si těch lidí vážím, tak říkali, hele Kubo, když si to prosadíš, klidně to tam dáme. A co udělat sbírku na Hinihitu? Na, na 7 miliard, to je ambiciozní. Začni. <laughs> Začni, já to, já to podpořím. Jakoby existuje svobodná vůle, když lidé chodí k volbám, jak uvažují? Rozumně, vědomně nebo na základě pocitu? Jaká je tvoje zkušenost? O tomhle se vede fascinující debata už od 60. let. Michel Foucault přišel s takovou teorií, že vlastně uh, žádný jedinec neexistuje. Protože ty se narodíš a vlastně to, čím se staneš, kdo si myslíš, že seš, tak to vznikne na základě toho prostředí, který tě formuje. Takže když někdo vyrůstá v komunistické rodině, tak ho přesvědčí, že takhle je to prostě správně. Když někdo vyrůstá ve fašistické rodině, tak ho přesvědčí. Tudíž nějakou dobu to vlastně vypadalo, že svobodná vůle vůbec žádná není, že jsme všichni výsledkem toho prostředí. A do té debaty tehdy vstoupil Jean-Paul Sartre, který řekl, že, že tam je jeden rozdíl, a to je svoboda. A skutečně my se můžeme narodit v rodinách, které nás nějakým způsobem formovaly, v prostředí, které nás formovalo, ať už jsme přišli z Běloruska nebo odkolik, od, od kamkoliv jinak. Ale ta svoboda, ta tvoje touha po svobodě, být sama sebou, tak to je učující a nakonec z tebe udělá toho, kdo ty seš. Ta svoboda... To je naprosto výjimečná věc, kterou my jako lidi máme unikátní ve srovnání s jinými zvířaty. No jenom, že neurověci říkají, že to je iluze, že nic takového neexistuje jako svobodná vůle. Neurověci mají jednu vlastnost a to je ta, že oni zkoumají ty receptory, ty neurální obvody a tak Ale neurověci například nevědí, kde se vzalo vědomí. Oni dokážou v buňkách něco vytvořit, že to teda reaguje na světlo, nebo v laboratoři udělají nějaký, nějaký buněčný zluk, že to reaguje na světlo, ale v životě nedokážou udělat něco, co má vědomí. A to vědomí je klíč, to znamená neurověci, dokud nebudou vědět, jak vzniklo vědomí, tak nemůžou Tak je nemáme vědět... poslouchat. <laughs> ne, je nemáme poslouchat. Hlavně ty poslouchej mě. <laughs> neurověci, dokud nepřijdou na to, jak vzniklo vědomí, tak se nemůžou vyjadřovat ke svobodě. Protože ta svoboda, jak o tom ten Sartre mluvil, tak je základním vyjádřením toho vědomí. To znamená, ty to znáš sama. A já to znám od spousty lidí, kteří přišli k nám do Prahy a ty vyrůstly v nějakých rodinách a tam jim něco koukali do hlavy, ale oni cítili, že to a někdo šel jako do panku, a někdo šel tamhle, a někdo odcestoval na druhý konec země koule protože byli motivovaní tou svobodou, že chtěli přijít na něco a cítili tam, že tam někde něco je, co je táhne a to, co je táhne, to byla ta svoboda. To znamená, každý člověk tuhle touhu v sobě má a tudíž každý člověk k tomu směřuje. Já jsem naprosto přesvědčený, že je pro lidi důležitý potkat se s chytrýma lidma. Když se potkáš s chytrýma lidma, tak to je to, co ti ohromně rozšiřuje ten, ten, koncept těch možností, Če, ty máš tou po svobodě, ale když jsi v nějaký vesnici a každý strejda tam říká něco to samý, no tak ty říkáš, tak já nevím, tak ta moje touha, tak buď jsem blázen, jo, nebo se stanu nějakou mystičkou a začnu věřit vole, na Ježíše nebo nějaký jiný podobný kokotiny, ale když se potkáš se svobodnýma lidma, který prostě dílujou s věcma, může to být ketamin, a může to být surrealismus, a může to být cokoliv, říkáš, Jasně, ten svět je přeci otevřený. Tady je strašně moc zajímavých věcí, kudy se dá vydat. Ty se tam vydáš a stane se z tebe člověk, který už reflektuje tu dohu po té svobodě. Takže klíčový je potkávat se s lidma, klíčové je číst nebo slyšet ty věci o, o, co nejvíc jako novinkách a zajímavých věcech a těch skutečných, ne, co potom píšou někde na novinkách.cz a tím pádem ta svoboda tě povede k tomu, že se z tebe stane zajímavý člověk, se kterým já se třeba rád budu bavit. Takže když já volím babiše, je to moje svobodná vůle? Je to tvoje svobodná vůle, která je daná tím, v jakém prostředí si vyrostla, v jakém prostředí se pohybuješ a není tím rozhodně řečeno to, že volit babiše je špatně. Protože spousta lidí, který zase nadává jenom na babiše, tak tím taky buď sleduje svoje vlastní zájmy, anebo je uzavřená v nějaký podobný pokličce, pod kterou se jim to tam v té hlavě vaří pomalu, ale taky vědí hovno o tom. Když jsem ovlivněná tím, kde se narodím, kdo mě vychovává, tak to není moc svobodný, nejsem moc svobodná, když se rozhoduji na základě tady všeho. Takový je náš úděl sociálních savců, lidských bytostí, když se narodíš v rodině v Jižní Americe, kde všichni věří na, na to, že Pana Maria je klíčový element a Kristus, tak tomu věříš. Když bys vyrůstala jako 12-leté děvče v nacistickém Německu v roce 34. tak potom, co to Hitler zvednul z té ekonomické krize masivním zbrojením, tak tam došlo k ohromnému nárůstu sebevědomí po Versalské smlouvě, takže tam se stavily dálnice, tam byly ty bundy, byl tam Mädchen bund, byly tam chlapecký bundy, jezdili na Ruánu, prostě velký parníky a člověk, který tam vyrůstal, tak byl z té doby nadšený. Moje matka, která vystoupila po invazi v roce 68 z komunistické strany na protest a do té doby si ani neškrtla od té doby, tak tam mi říkala, že zažila nějaký ty stavby mládeže v 50. letech. A říkala, hele, to bylo super, prostě byli jsme všichni nadšení, prostě jsme někam jeli, tam jsme něco budovali, že opili jsme, pak tam lidi spolu píchali, uh, budovali něco, do toho hrála ta hudba, která dneska se nám zdá naprosto směšná, ale prostě atmosféra 50. let v době budování socialismu byla Jiná stejně jako dneska se nám zdá atmosféra 60. let, tam ty kytarový prostě drenkačky, taky už neposloucháme, ale ty vždycky vyrůstáš v nějakým, nějakým, nějakým historický době, že jo? A je, každá ta historická doba měla ohromný nadšení a bylo to super. Takže ty mě nemůžeš jako zkušený strateg zmanipulovat můj názor. Ten zůstane stejný. Myslím si, že tě nemůžu zmanipulovat, pokud jsi inteligentní člověk a už máš nějakou reflexi. A podle toho, že máš nějaký svůj pořád, a podle toho, jak se tady spolu hodinu bavíme, tak máš nějaký vlastní uvažování. Takže by to bylo pro mě obtížné, kdybych to chtěl, to udělat. Ale je pravda, že. A kdybych taková nebyla, tak by to je, je... šlo. Je pravda, že je spoustu lidí, který, který nemají, neměli to štěstí, že se narodili v rodině, kde rodiči četli knížky a hodně o věcech uvažovali do hloubky, a nerozvrnul se to, tam to, o čem mluví Petr Ludvík, to kritické myšlení. V tom případě ty lidi jsou možná ochotní naskočit na cokoliv, co jim kdo nakycá a potom... O kritickém mluví... myšlení se mluví snad už od stojku, ne? nemluví o tom jenom Petr Ludvík. Vidíš je další důkaz toho, že jsi jako docela chytrá. Jo? Kdo bude příští český prezident? Myslím si, že generál Petr Pavel má velkou šanci, protože by mohl být takovým průsečíkem mezi těma různýma skupinama. Myslím si, že dělá velkou chybu, že se hodně nechá strhávat nějakým tím protiruským a těmhle těm výrokům, a toho hodně směřuje právě k té české kavárně, která, jak je vidět na výsledcích voleb, jako nemá největší podporu. Takže kdyby mlčel a jenom ten svůj bílý knír hrdě nastavoval a tvářil si, že odhodlán brání Česko před migranty, takže by to bylo fajn. Čili on má velkou šanci. Radek, ne, Marek Hilšer. Je velice zajímavá postava. Myslím si, že on dokáže oslovit spoustu mladých lidí. A pokud Piráti nepostaví vlastního kandidáta, tak si myslím, že v podstatě by mohl mít i tenhle elektorát, tak ten je velice zajímavý. A jako s člověkem, já bych s ním taky neměl žádný problémy. Hmm. Musí být uh, politik lidový, aby uspěl u nás? Co znamená, že je politik lidový? Lidový, no, takový ten prostě od rány... Jako zemán prostě. Lidový. Svýho času tady uspěl Václav Klaus, který... Je Václav Klaus lidový, nebo ne. byl? No ale svýho času to fungovalo. Babiš je lidový? Je. Hm? Myslím si, že v tuhle chvíli ten člověk by lidový měl být. A myslím si, že by to ten Petr Pavel nějak dokázal, no. Jako, eh, Drahoš byl vlastně geniální kandidát pro takový ty inteligentní lidi, že kurva koho jiný, chceš, než e, šef Akademie věd, ale nedokázal být lidový. A ty pokusy, prostě, že ukazuje, že umí taky stahovat králíka, tak e, tu lidovost tam nedodali. Byť on jako On teda vlastně není lidový, že? On sice pochází z nějaký té díry tam, ale, ale, je to ve skutečnosti jako, jako intelektuál non plus ultra. By the way, já jsem se s tím bavila, já jsem se s tím bavil o politice a furt to nějak vázlo a pak jsme se začali bavit o tom, kam jezdí na chatu. A zjistili jsme, že máme chatu od sebe asi hodinu nebo půl hodiny. A pak jsme se bavili o chataření, o pěstování růží a tak dále. A já jsem zjistil, že on vlastně vůbec nechce být politik. On vlastně jeho baví daleko víc chataření. On je chatař, ne politik. A ono není divu, protože kterýho intelektuála, který je zabraný, nebo jako intelektuál teď v dobrým jako vědce, tak by zajímala tady nějaký boje na politické scéně. Teď přeci to je takový manění časem, to je naprostá hlůznost, Jo? To zná, oni ho nějak do toho jako navedli, on řekl, dobře, udělám to pro národ, ale pak se ukázalo, že vlastně o tom nemá ani páru. Ten boj o moc chyběl. Tam chyběl ten boj o moc, protože on ho nechtěl výst, to je jako kdyby si od nějakého profesora univerzity z Harvardu, co se zabývá atomovou fyzikou, tak chtěl, aby, aby bojoval o moc. On toho není schopen. On je sice ultra chytrý a problém teda je, že v tom ústavním systému ten prezident pořád je součástí toho boje o moc, takže to lidi brali jako velký negativum. No. Ale a konec konců, konec konců je to prezident a, a proto právem nebyl zvolen jako kdyby takhle kandidoval na šefa akademie věd, tak by ho zvolili všichni. No ale ty jsi říkal, ty jsi zmiňoval Mirku Němcovou, proč, proč ona by nemohla být prezidentka? Mirka Němcová nemůže být prezidentkou, protože ten současný etos je postavený na tom, že prezidentem by měl být někdo zvenčí mimo politický elity. Vidíme to dobře na Slovensku. Nejdřív to byl Kiska, ten měl nadaci, dobrý anděl, teď je to Čaputová. A ty lidi vlastně si chtějí do toho čela postavit, zatímco ten premiér, ten řídí ty ekonomické otázky, tak ten prezident by měl symbolem té země. Yes. A oni chtějí někoho, kdo je nedotčený tou politikou. A já znám osobně Mirku Němcovou a vím, že to je čestná ženská, ale ty nikdy neodpářeš to, že je součástí ODS a ODS rovná se nejen to, co je teď ODS, ale i to, co byla před 20 lety a už tam máš, vole, Bema, Langra a všechny ty lidi, s tím se na nic dělat a tudíž ty lidi to prostě neuvěří. Ačkoliv ona zrovna by byla vynikající prezidentka, se myslím. Může být uh, prezidentem gay? Česku by klidně mohl být prezidentem gay, pokud by to byl gay ve smyslu toho, že z toho nedělá žádnou politickou věc, že je gay. Já si myslím, že je velice rozumný, aby geové byli geové. My jsme ohromně tolerantní národ v této, věc, v této záležitosti, ale uh, ty buď gay, jakože někdo, někdo mluví francouzsky třeba, ale nedělej z toho prostě žádný politikum, z čeho by si chtěl získat nějaký prostě hlasy. Dobře se to ukázalo na Matěji Stropnickým, který před volbama která vyhlásil, že je gay, že žil s nějakým tím klukem z té ordinace, což je nějaký bizarní televizní pořad, který jsem naštěstí nikdy neviděl. Uh, nepřinesl mu to jediný hlas navíc. Prostě my Češi jsme velice, velice soudný v tomhle. Češi jsou vůbec obecně velice soudní, člověče. Jako oni dokážou tu faleš a tyhle věci strašně dobře odhadnout. Řekni mi ještě, jaká byla zkušenost s tím ketaminem. Co si tím myslel těma strukturama? Dostaneš se na úroveň, kdy máš vizuální věmy a vidíš takové věci jako třeba symboly jako třeba pochopíš, co znamená jako kříž jako symboliku, nebo co znamená kruh jako symboliku. Je to... A co to znamená? Ten kříž, to, ale... ta, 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 věc je, to, to, je to nesmírně vtipný na tom, že když jsou to symboly, tak to nemůžeš popsat. Ty nemůžeš říct, jako kříž znamená tohle, nebo respektive, ano, tak máš něco načtvrtinu, tak víš, že kříž může znamenat protnutí prostoru a času. Jo? Čili dejme tomu, je to nějaký symbol uvěznění prostě v tom danom místě, v tom prostoru. Nebo kruh může znamenat, nevím co, kruhem jsem se nezabýval, ale tam, čili proto jsou to symboly, protože to nejde popsat, protože to má prostě nějakou jako širší archetypální energii, která vlastně ovládá to. Nicméně nesmírně útěšný je poznat, že že ta struktura tam existuje, protože jinak to vlastně celý bereš jako Wilzur Macht, že jo, Nietzsche, Schopenhauer, všichni tady bojujeme, dominance, submisivita, každý si stavíme teritorium a prostě bereme se mezi sebou, pak umřeme, rozpadne se neuronová síť a prostě odcházíš. To je všechno. A do toho máš teda nějaký další varianty, prostě toho metaf metafyzická, ale ty jsou krajně podezřelý, že jo. Kristus, umřel tři dny, byl mrtvý, pak vstal z mrtvých, biskupové, kardinálové, ty mají opravdu linku k Bohu. Mně se to nezdá, já tomu nevěřím, přijde mi to prostě pošetilý. když kalousek píše někde, Otče kardinálek, říkám, oh my god, vole, co je tohle za kokotinu. Když jsem na Moravě, tak se vždycky ptám katolíků, Věříš opravdu tomu, že Kristus reálně umřel a pak vstal z mrtvých? To je tridentský koncil, to je vyznání víry, nebo nikajský vyznání víry. Kdo tomu nevěří, tak není křesťan. Tak ano, pak to hraje nějakou společenskou roli celý, ale ta metafyzika se z toho vytrácí. Takže uh, to je, to je hezký na tom ketaminu, že tam je přímý vhled do toho, že existuje nějaká struktura, jejíž Význam jejíž existence je mi zcela nepochopitelná. Nicméně to vidíš na vlastní oči. A jak jsem řekl, podle toho grofa Líryho to zažilo spoustu lidí, takže to není nějaká moje halus. No, my jsme se právě o tom bavili s neurovědcem, jsme točili rozhovor o psychedelikách a on právě říká, že ta zkušenost nejde popsat českým jazykem nebo obecně jazykem, to nejde jako prostě vymyslet slova, definovat, to je to jiný jazyk a jiné, je, no, jiný je, uh, způsob uvažování. Určitě, ale uh, jako je mnoho věcí, které nejdou popsat jazykem. Jo. Máš třeba Pythagoras tvrdil, že za všem jsou čísla. Jo, jedna, dva, sedm. Máš prvočísla, máš různý násobky. Karel Janeček, jeden ze zakladatelů klubu, v, v tom těžce jede, ale ten jako je legrační spíš. Pak máš různý fraktály. Uh, máš kvantovou... těch je spousta. I tenhle obraz je jazyk. Je nějaký jiný jazyk, přesně tak. My žijeme v tom jazyku tvořeným ve slov, jak řekl Wittgenstein, a ten jazyk evidentně nepopisuje. Ano, to je vynikající příklad. Tohle taky by se nějak dalo nějakým způsobem pomocí jazyka rozebrat. Tahle tam zastupuje něco, tenhle něco, ten vzadu, co se tak usmívá, taky něco, tohle to zase to tam, to je možná nějaká duchařská tabulka nebo něco a celý to ale v životě z toho nesestavíš ten obraz. Máš pravdu, tohle je moc chytrý. Existují jiné jazyky a vizuální jazyk je taky druh jazyka. Ty jsi nastoupil do reklamky v roce 93. Wow. 92. Vzpomeneš si na svoje první úspěchy v můj první úspěch byl, že vůbec mě tam ty lidi přibrali mezi sebe, protože já jsem studoval na fakultě sociálních věd žurnalistiku a já jsem byl v situaci, kdy matku opustil otec, takže já jsem neměl ani na cigarety. Já jsem chodil po starém městě a teď jsem tam viděl vina na uhad a tohle. A tam všude seděli lidi a měli ty holky a mě bylo 17 a Já jsem neměl ani na startky, Protože máma neměla peníze, protože prostě jsme žili sami. A tak jsem pochopil, že se asi budu muset o sebe postarat sám. A tak jsem tam na té fakultě žurnalistiky, jsem tam viděl nějaký inzerát a tam bylo napsané, že reklamní agentura hledá kreativní lidi, co umějí psát. Jsem si opsal to číslo, jsem tam zavolal, i hned jsem se tam vydal. A v té době já jsem měl vyholený vlasy, obarvený na černo, na ušnici v nose tady. Takže když jsem tam přišel, tak tam byla nějaká sekretářka, tam mě viděla a říkala, no pan kreativní ředitel nemá dneska čas, tak přijďte, přijďte zítra. Už to mě neznala, tak já jsem přišel druhý den. A ona zase prostě mě vidí, že ho říká, no on nemá čas, tak přijďte, přijďte v pondělí. Já jsem přišel v pondělí tak už jí to asi bylo trapný, to byla Nataša Šebesťáková, to byla sestra Šebesťáka, tak mě teda tam uvedla a tam byl Pavel Štrop, tomu bylo 26 let, už měl dvě dcery, ženu, že jo, tohle a ten mě viděl, tak začali jsme mluvit a to byl strašně chytrý člověk, ten samozřejmě pochopil, že jsem chytrý i já a, řekl, a dal mi asi tři úkoly a první bylo vymyslet něco pro Českou spořitelnu, pro Pepsi Kolu a ještě pro někoho. A já jsem přišel druhý den a vymyslel jsem, že spořitelna nabízí nějaký spořený pro mladý lidi, takže tam bude taková houpačka, kde se budou houpat dědeček, babička, všechny tohle. Pro Pepsi kolu jsem taky něco vymyslel a tohle. On říkal, tak jo, tak můžeš nastoupit. Tak jsem nastoupil a byl jsem fascinovaný tím, protože jsem nastoupil a druhý den jsem šel točit do studia radiospoty pro Pepsi. A to jsem zval Davidu Kolérovi který v té době taky viděli, že všechno se mění a my jsme se znali ještě z těch 90. a něco natočili a takhle to fungovalo. Prostě všichni jsme se snažili chytit tu vlnu, tak se natočilo něco tady a tohle. A já jsem chodil do televize, do rády a točil jsem radiospoty a v televizi něco. A v těch 19, v 18. mi všichni poslouchali, protože jsem byl, jakoby, jsem byl vlastně zástupce kreativního ředitele a tím pádem se mi celá ta reklamní branže jevila jako jako dar z nebes, jako něco, kde já se můžu totálně kreativně rozvinout, já jsem se tím zpíval maminy, kdy prága, tak jsem měl absolutní, nebo mám absolutní sluch, potom mě bavilo psát a tohle bavili mě média, takže vlastně pro mě to bylo super a v té době, v těch 90. letech, my jsme měli kancelář přímo naproti bunkru, což měl Richard Němčok, že ho měl ten bunkr, takže u nás byli všichni v kreativním ty výtvarníci a různý spisovatele a tohle, tak jsme nějak tam vždycky jak v se všichni probrali, z předchozí noci dorazili, dostali nějaký úkoly, pak jsme šli do bunkru, tam jsme si dali Captain Morgan Spiced uh, s kolou a, a chlastali jsme až do druhého dne do rána takhle jsme fungovali. Takže vlastně ta branže bylo skvělé místo pro kreativní lidi a proto mě to velice bavilo. A jaká byla vlastně atmosféra těch devadesátek? Atmosféra byla taková, že každý, kdo něco uměl, tak měl šanci to dokázat. Takže Marek Šebesťák, který vedl celou tu agenturu, tak ten vypil láhev Jamesna nebo visky nějaký během celého dne. Vykouřil asi 40 krabiček nebo 40 cigaret. Každý, kdo za ním přišel, a to už ta firma měla třeba 50 lidí, tak si jim dokázal pohovořit pak nasedl do svého nikdy nemitýho Jaguára, vodil domů, pak se zase vrátil a během toho dělal celý ten biznis. Takže ta atmosféra byla taková, že když věříš tomu, že můžeš něco dokázat a můžeš vydělat prachy a fungovat, tak je to prostě tvoje, tvůj svět. Komunisti, policajti, všechno tohle, to bylo někde zalezlý. Ty měli držet hubu, protože nás tady předtím terorizovali. My jsme si dělali, co jsme chtěli a takhle jsme prostě žili. A v tom to bylo krásné. A vejšku se nedostudoval? Odešel jsem z té vejšky po dvou prvních semestrech, protože já jsem měl na výběr dostudovat vejšku, ale trvalo další čtyři roky. A dostal bych papír na to, že umím psát články do novin. Ale k čemu by byl ten papír, když jsem viděl, že kamarádi okolo zakládají firmy a kupují si auta a prostě všichni fungujeme, tak když jsem dostal tu nabídku, tak jsem šel do biznesu, samozřejmě, jako celá řada lidí na západě. Ty jsi byl z chudé rodiny, anebo to byla jako lepší střední třída? Moje matka žila s bratrem Honzi Rumla, který byl jedním z mluvčích signatářem charty 77, pak byl ve vězení. Ačkoliv můj, a můj otec si to jel jako samostatně, ale pak ještě se navíc jako s tou matkou nějak rozešel, takže já jsem vlastně byl z velice chudý rodiny. My jsme měli jenom černobílou televizi, neměli jsme žádný auto, neměli jsme žádný peníze, takže někdy v tom roce... Někdy, prostě v tom roce 89, já jsem neměla ani cigarety. Lidé z reklamek mi vždycky přišli hrozně, jako že to jsou takový cynici. Já nevím, jestli to nějak jsem to zobecnila. A vždycky jsem si říkala, proč, proč, proč to tak je. Jestli vlastně si uvědomují, že tlačí lidem nějaký produkty a celý to vlastně nedává smysl. Proč uvažují takhle cynicky? Ivan Lamper? editor Respektu, můj kamarád, mi kdysi si řekl zajímavější věc a to, že lidi z reklamy vlastně se bojí mít na cokoliv názor. A uh, ten důvod a ta odpověď na obě dvě ty otázky, které nebo respektive na tvoji otázku, na to, co říkal Ivan Lamper, je podle mě v tom, že když ty děláš ty reklamní agentuře, tak se potkáš s velice mocnýma lidma. A ty zjistíš, že jsou tady firmy, jako je Pepsi Nestlé, Spořitelná, Pivovary a ty mají ohromnou sílu. A tudíž ty si uvědomíš vlastně tu malost jako a tu nedůležitost svého názoru jako vůči ním. A tudíž vlastně se bojíš něco si myslet, protože vlastně je to jako, kdyby to nemusí si... být v souladu s tvým... Ne, vůbec. Je zaměstnám. to, je to tak, že, ti to, že, ty nemáš tu důvěru, tu sebedůvěru. Pochop, kdyby si vyrůstala jako kuchařka na královském dvoře a viděla si, jak ovšem rozhoduje ten král a ty vezírové a tohle, tak najednou si uvědomíš, jako, co je jako kuchařka, když si myslím, tak jak je to důležitý. Nijak. No a není to smutný? Smutný... To je asi určitě vzhledem k rozvoji osobnosti, ale na druhou stranu zase, tak jako vždycky, když si uvědomíš, že seš jenom, že seš nic, že jo, tak je to smutný strašně, protože člověk by rád byl strašně důležitý. Člověk by rád věřil tomu, že není jenom kapka v oceánu, ale že, ten, že je celý oceán v té kapce. A ty a... jsi odešel proč z reklamky? Já jsem nikdy neodešel z reklamky. Jenom prostě pracuješ na sebe. Já jsem to rozvinul v nějaký fázi, kdy už jsem měl dost peněz a dělal jsem tohle a najednou jsem začal potkávat ty kamarády, co studovali třeba nebo vyučovali antropologii na univerzitách tohle. A já jsem si najednou uvědomil, Jakube, teď vlastně tebe to strašně zajímalo, že antropologie, a psychologie a místo toho, vole, tam furt smažíš nějaký texty pro nějaký Dow a Pepsi a tohle. Tak jsem si řekl, super, tak jsem si najel nějaký ty profesory, aby mě učili jako soukromně. A oni mě začali vzdělávat, že mi začali vykládat o antropologii, buddhie, Foucault, Kami, tohle. I řeckou filozofii vůbec, jak to vlastně celý vzniklo. A tím jsem začal jakoby dovzdělávat. A tím jsem začal dobudovávat tu část své osobnosti, která ve jménu toho, abych prostě byl úspěšný a získal ty prachy, tak jsem ji musel potlačit, protože když děláš pro Davo no, nebo Pepsi, no, tak ty musíš makat, jo? ty musíš dělat to, co oni chtějí. protože oni ti za to platí velice dobrý peníze, ale jako tam nemůžeš tam nějak mudrovat nad, nad tím, jestli existuje svobodná vůle nebo, že je to úplně uprdale, to jsou taky manažeři, jo, tam byli boží kluci, ty vole, tam byl týpek, vole, tričku a pak měl měl a Já mu říkám, proč nosíš tu kravatu? On říká, hele Jakube, já člověče, když si obleču tu kravatu, jo, tak já si připravím jako někdo úplně jiný. Vole. A to byl borec, vole, byl borec. Tomáš se jmenoval. Ten pak v Bavoráku zabil čtyři holky, že v tom Bavoráku, jak byl borec, jak to jel totálně ty 90, vyletěli ze silnice a flak, vole, všichni se tam zabili. I to je prostě součást těch 90. Prostě lidi nabrali sebevědomí, šli do toho naplno. Kdo do toho naplno nešel, tak prostě neuspěl. Někteří z těch, kdo do toho šli naplno, tak samozřejmě dopadli špatně. Ale byla to skvělá doba v tom, že ti trávalo tu vizi toho, že když budeš makat, něco uděláš, tak prostě se tam dostaneš a budeš tam. Teď to, co tady dneska můžeš, jo? tak přines papír vole, z nějaký tý komenskýho univerzity a tak můžeš tady začít jako nějaká sekretářka. Když mi budeš huli péro, tak možná postoupíš. Rozumíš? Už jsou tady struktury Jasně, a do něj musíš to. Tak teď jo, obsazný, vole, kluci z Ostravy, vole, ty Jasně. si jdou takhle po krku, vole, všichni. Jako. Mhm. Když to tenkrát to bylo naprosto otevřený. Tenkrát si mohla umět trošku anglicky, být chytrá. Šop, vole, někam se zpřidala, už to jelo, už, už tam byla. umělé inteligence, že ta není autonomní, tak vždycky jde o to, kdo tam zadává ta data. Tak moje preference je přijímat migranty z kulturně blízkých okruhů. Tak kdyby tím, tím že nám byla daná plná autonomie, tak jestli vl vlastně pak by ta rodina existovala nebo neexistovala. A oni tehdy dělali kampaň pro to Tonyho Blaira, uh, pro New Labour. Byl jsem skutečně fascinovaný, jak vlastně funguje ta politika. Protože ta politika je skutečně boj ten socialismus vychází z modernismu. Jo, to není, že nějaký vole agenti a židi vole a Lenin vole tam něco udělali. Ne, to je proud, který vychází z modernismu, který vychází z francouzské revoluce. Jdeme na anketu. Jsi šredy? Yes. Věda nebo kultura? Věda. Old school nebo new school? New school, když to bude podle mýho. Egoismus nebo altruismus? Egoismus, protože altruismus je faleš. Péče o duši nebo péče o tělo? Péče o duši jednoznačně. Monogamie nebo poligamie? Monogamie, protože pradědeček byl legionář a já jsem vyrůstal v těchto zásada. Kdyby si měl rozdělit lidi do dvou skupin, jak byste tyto skupiny pojmenoval? Mezi lidi, se kterými má se dá mluvit a baví mě a mezi lidmi, kteří jsou tupí. Sex za peníze je pro frajery nebo pro lůzry? Sex za peníze je věc, která pomůže každému z těch dvou skupin. Harvey Weinstein nebo Harvey Weinstein je frajer? Jak ten chlápek vypadá, tak se vůbec nelíbí. Je to nějaký vohavný týpek. Kdybych mohl změnit jednu věc na fungování světa, co by to bylo? Chtěl bych jedanou fúzi, protože by byl, by byl přísun energie libovolný. Chtěl bych jedanou fúzi a tím pádem by se uvolnilo strašně moc možností. Jedaná fúze je moje odpověď. Jaký je rozdíl mezi člověkem a zvířetem? člověk si uvědomuje svoje vědomí, když to zvíře to vědomí žije. Jak rozumíš větě, krása spasí svět? Absolutně, protože poté, co zmizel Bůh, tak krása a estetika je jediným božstvím, který nám zůstalo. Jaké asociace o tebe vyvolává slogan Svoboda, rovnost, bratrství? Jsem naprosto zač. Můj pradědeček byl legionář a já jsem proto, aby jsme všichni od narození si byli sobě rovní a každý měl šanci dokázat to, co umí on. Jak rozpoznat Borana? Je trošku více vyvinutý, než je na místě. Žijeme ve spravedlivé společnosti. Žijeme v té nejspravedlivější společnosti, která tady do té doby byla. V čem je smysl života? Najít důvěru v to, že má smysl to, že ty existuješ. Děkuji za rozhovor, Jakube. Děkuji ti, Lili. Jakube, co se nám přinesl do soutěže? Pro nás jako pro Čechy je důležitý, kdo bude náš příští prezident, protože ta funkce není ničím důležitá, ale je symbolickým vyjádřením toho, kdo my jsme. A nemyslím si, že poslední dva prezidenti, který tady jsou, tak nás vyjadřují. A proto dávám do soutěže tuhle knížku Klapuška, neandertálci a omlouvám se za to, že špatně komunikuju, ale tenhle výborný rum z roku 90, když ještě všechno bylo v pořádku, tak je toho na vině. A každému, kdo odpoví na tu otázku, tak věnou tuhle tu knížku. Klapuška ne každému, jen, jenom jednomu. <laughs> ne, ty se mýlíš. Já dám deset knížek lidem, kteří na to odpovědějí. Dobře, takže uh, bude tedy deset výherců a musí psát, kdo bude český prezident a proč. A vybereme tedy podle toho vybereme nejvtipnější a nejnápaditější nebo jak budeme vybírat? Já bych to vybíral tak, že by to mělo být nejemotivnější. Ne takže když někdo řekne proč a bude to emočně silný, protože nějaký intelektuální debaty, blafy, koho to zajímá, emoce, je to jediné, co nám zůstalo, takže kdo emotivně odpoví, tak tento to dostane. Lilie mi řekla, proč by těch věcí mělo být 10? Protože já nemám na to peníze, abych to rozesílal, tak já to udělám. Řekl jsi to správně, Lili nemá peníze a proto, proto máme sbírku na mikrofony, jako kejte nám poslat aspoň pět korun. A nebo se můžete stát naším donátorem na Patreonu, kam budeme postupně dávat exkluzivní obsah.